Tady nám nechám běžet takový banér, aby lidi věděli, že můžou sdílet. No, máte tam, no, máte tam co pít? Já tady mám připravenou vodu dneska. Já mám tady vodu taky připravenou, takže... Máte, výborně. Zavařovací sklenice, já jsem se k ní znovu vrátil, je to fajn. Tak zdravím všechny diváky a sledovatele, pokud nás vidí a slyší. A Karle, vám chci moc poděkovat za váš čas, že jste si ho udělal. My dneska vysíláme přes půl planety. Já jsem stále v Thajsku, vy jste v České republice? Já jsem v České republice a paradoxně dneska ráno jsem dostal krásnou přes WhatsApp, krásnou videoreportáž o Thajsku od mého kolegy, který si tam právě užívá a čistí hlavu, jak mě napsal. Mm-hmm. Takže ono to takhle asi pěkně funguje na všechny strany, že spousta lidí tam čistí hlavu a užívá si tam to krásné prostředí. Ano, ano. Je to tak, jak říkáte, a my dneska budeme čistit i to prostředí vám doma, pokud nás posloucháte a pokud nás vnímáte, tak tu buďte s námi, prosím, a děkujeme. Protože o hosta, kterého tu dneska vidíte, jste si řekli konec konců vy, a to ve skupině Zákony bohatství na Facebooku, kde vás teda nominovali. A ve stručnosti, kdo je mým dnešním hostem? Je jím Karel Kostka. Karle, vy máte tolik těch titulů. Prosím vás, co je ten nejvyšší titul? To není profesor, to ještě vejš. Co je to nejvíc? Jako, co, no, víte, to je co, tituly neřešme, já se cítím jako člověk. Ono, člověk může mít 10 titulů před jménem, za jménem a může to být hlupák a může to být člověk, který je třeba morálně a jinak v nepořádku. A dnešní doba už ty tituly tolik nebere jako před 50, před 100 lety. Takže čím jsem starší, tím více se cítím akorát člověkem. To je na tomto základní. No já vás řeknu něco ve stručnosti. Možná Karla znáte z různých mediálních plátků, z rozhovorů, z videí. Karla velmi často uvádí jako jednoho z nejchytřejších Čechů, protože vy opravdu podle těch koeficientů patříte do nějakých, pokud si správně pamatuju, až 2% nebo nějakých 2% obyvatel, nejenom České republiky, ale celé planety. A jste mimo to, já říkám, renesanční člověk, protože vy malujete, jste malíř pod pseudonymem Karel Kubika, jestli to říkám dobře. Ano, ano. Potom jste spisovatel. Když jsem se koukal, tak více než 14 knih jste napsal do dneška. Kolik jich je, Karle? No, v podstatě bude něco kolem 30, z toho bude nějakých 18 beletristických a zbytek jsou odborné publikace o pedagogice, psychologii, didaktice. No. Ano, jste také podnikatel a v neposlední řadě, a to je asi to nejzajímavější, nejdůležitější bych řekl, pedagog, protože jste zakladatel školy Kostka. Ano. Tak. To je moje střední škola, kterou jsme začínali. Ano. No krásný, je to nádherný, takže já jsem vám dal odkazy tady na svého hosta dolů po toto video, můžete se podívat, budu rád, když budete sledovat, protože opravdu jako je toho mnoho, co děláte a o tom si budeme povídat. A také tam najdete odkazy případně na podporu této mojí tvorby. Pokud vás to baví, zajímá a chcete více těchto punkových rozhovorů, tak děkuju moc za vaši podporu a důvěru. Sdílejte, komentujte, pište své názory, jsem za to rád. Můžete souhlasit, nesouhlasit, tady to je otevřená platforma. Nikdo nemá to právo mít absolutní pravdu. Všichni se spolu bavíme, pochybujeme a bádáme. Takže děkuju moc. A také za každý komentář samozřejmě odběr. Pokud jste tady prvně, tak odebírejte, aby vám neunikly další videa. No, já jsem se na vás dneska připravil takovou chuťovku, Karle. Ono to je u mě vždycky neformální. Ano. A já jsem nějak to Bůh asi tak chtěl, nebo ten zdroj, nebo pramen života, že mě se nezveřejnila anketa pro vás na otázky. Představte si to. A tak, mě to, tak jsem seděl a řekl jsem si, no tak vymyslím pro vás otázky já dneska a naladím se, nebo jako propojím se s lidma, kteří mě sledujou a kteří se mě velmi často ptají na nějaké věci, které se opakují. A já jsem řekl, to je nádherný, teďka to prosím berte velmi z lehkostí. Já jsem řekl, já položím 7 otázek nejchytřejšímu člověku na planetě. Tak teďka jsem musel vybírat ty otázky. Jo. A vy, co jste tady s námi, tak sledujte až do konce, protože já je tady Karlovi položím. Jsou to otázky, které se týkají toho, co se děje ve světě, ale také toho, co se třeba neděje ve světě a děje se v nás. A potom se to děje i ve světě. Tak. Takže mám na vás 7 otázek, které vám tady dneska položím. Ještě předtím, než se tak stane, mě prosím řekněte, jak se máte a jak se vám daří? Mám se výborně, daří se mi také výborně. Spousta lidí říká, že se nemá dobře, ale že to snáší dobře. Takže já si nemůžu na nic stěžovat. Já jsem rád, že žijeme ve svobodné zemi, že jsme víceméně zdraví
a že si můžeme užívat každé vteřinky, každé hodiny toho života, který prožíváme. A vy jste velice pěkně řekli jednu věc, to, co se odehrává v nás, odehrává taky ve světě, k tomu se možná dostaneme. A já jsem rád, že vám nepřišly žádné otázky. Můj asi takový nejznámější rozhovor, který byl s Jardou Duškem někdy před 4-5 lety, a dostal jsem různých, no, možná 2-3 tisíce mailů a dotazů k této věci, tak vznikl podobně, protože my jsme měli tehdy domluvené téma kvantová mechanika, kvantová fyzika ve vztahu k filozofii a podobně. A 5 minut před zahájením toho pořadu jsme si řekli, že se na to vykašlem, protože jsem viděl publikum, kde byly děti a podobně. A začali jsme se bavit naprosto neformálně o všem, co nás napadlo, to se nám zrovna chtělo v tu chvíli říkat. Aby to bylo skutečně tady a teď a ne něco dopředu připraveného. Takže mě maximálně vyhovuje, když není nějaký set 50-60 otázek, kdy člověk odpovídá ano, ne. A že můžeme spolu komunikovat a v podstatě se sdílet a třeba se s námi bude sdílet někdo další, kdo se na ten rozhovor dívá nebo podívá. Je to tak? No, vy jste otázky nedostal ode mě předem, které jsem vymyslel, tak to bude docela zábava. A jsou to všechno party, tak půjdeme na to rovnou. Ještě já chci tady připomenout, že jste autorem několika zajímavých citátů. Já jsem se koukl, teda budu brát ne ty citáty, které se teďka týkají nějaké té renesance v uvozovkách, ale aktuální doby se třeba řekl, mimo jiné, na intuici dám mnohem víc než na rozum, o tom si budeme povídat. A pak jste také řekl, a to je to, co se zase týká těch společenských teďka témat, příčina války na Ukrajině, nebo příčinou války na Ukrajině hledejme před 200 tisíci lety. Takže o tom se taky můžeme jemně povídat. A já teď dám teda první otázku, která mi tam pro vás přišla. Jsem si říkal, mám tady vás, tak co si myslíte o lidech, Karle? Co si myslíte o lidech? Jste, jak jsem říkal, ten průřez toho, co děláte, je opravdu veliký. A sledujete to dění, sledujete nás jako lidi, sledujete sám sebe, protože se prožíváte ten svůj život individuálně. Co vám přichází, když se řekne slovo lidé? Jaké pocity? Co si myslíte o lidech, o nás? Co se vám vybavuje? Já bych možná odpověděl tak, že díky ontogenez lidské psychiky se dívám na lidi kolem sebe jinak, když je nám 5 let, když je nám 20 let, 50, 70 let a mě teď těsně přes 60 a já jsem mnohem smířlivější ke svému okolí a k lidem vůbec, než jsem býval dřív. Protože v té první části života do těch 6 let se utváří osobnost člověka, člověk se učí nápodobu, takže má pocit, že každý člověk je mu vzorem a v podstatě opakujeme socializací to, co se, no, díky socializaci se učíme od ostatních lidí nápodobou a v podstatě, jak se říká, v dětském věku opíčíme se po dalších lidech. Pak se vzděláváme do těch 25 let, pak budujeme nějakou kariéru a snažíme se i na společenském pracovním žebříčku se dostat někam dál. A pak nám dochází k zvratu, kolem 60. 70. roku věku, když si spousta lidí řekne, teď už to chci jenom nějak doklepat. A v podstatě ztrácí ambice a chce ten život nějak dožít. A v každé té fázi lidského života si myslím, že každý z nás posuzuje to okolí úplně jinak. Já jsem dneska smířlivý ve věcech a v situacích, kdybych dřív smířlivý vůbec nikdy nebyl. A s tím souvisí spousta paradoxů. Když se podíváte, my se máme čím dál lépe. To je nepochybné, pojďte se, kolik máme aut, každý máme skoro barevnou televizi, většina z nás má kde bydlet, máme teplo, máme se do čeho oblíct, ale čím jsme bohatší, tím jako bychom byli méně spokojenější. Jako by v nás lidech bujela touha a ještě něco víc a ještě něco dál. A člověk, když je už v mém věku, tak zjišťuje, že tohle jsou falešné představy, kdy člověk si už vizualizuje něco, co vlastně vůbec nepotřebuje. Když soused jede na dovolenou na Kanárské ostrovy, tak chci jet možná ještě dál taky na Kanárské ostrovy. Aniž bych se ptal sám sebe, ale v podstatě bojuju s tou společností kolem, která mě obklopuje. A já strašně rád používám staré indiánské přísloví, že máme v sobě dva vlky, jednoho zlého a jednoho hodného. Já to opakuju velmi často. A já si myslím, že čím je člověk starší od 50 let nahoru, tak tím víc začíná krmit toho hodného vlka. Protože zjišťuje, že spousta kontroverzí, konfliktů, které zažíval v 20, 30, 40 letech, byla úplně zbytečná, protože jsme v rámci té naší snahy někam se dostat, někam vystoupat, něco dosáhnout. Kolikrát nebyli úplně féroví, měřili jsme, vlastně pořád jsme soupeřili se světem kolem sebe.
A teď najednou po té 60. to cítím i u sebe. Já už se skoro nikdy nerozčiluju, už se nezlobím. Dokonce chápu i věci, které jsem dříve nechápal. A snažím se být smířlivý, samozřejmě ne úplně ve všem, když mi to rozpoutá válku, tam žádná smířlivost asi v pořádku není. Ale v tom normálním obecném lidském životě se snažím užívat každé vteřinky. A teď jsme začali ten náš pořad, tak jsme tady poradu s kolegy a teď ještě jsem možná na pár lidí zamával, co mě otevřeli dveře, jak už spolu hovoříme. Ale já jsem šťastný i za to, že jsem v práci, že ještě prostě fyzicky, mentálně tady můžu sedět, teď sedím v ředitelně, je tady 700 studentů kolem mě v této budově a cítím nádherný, povznášející, optimistický pocit z toho, že tady spousta lidí, že se vzájemně máme rádi, že to tady nějakým způsobem funguje a že ten svět kolem nás je v zásadě hezký a tak, to, vy jste to pěkně řekl, jak ho cítíme uvnitř, tak on se vlastně děje kolem nás. A s tím souvisí možná filozoficky ještě jedna věc, a nejsem příliš dlouhý v tom mém povídání. No povídejte, ale... máme prostor. Máme takže prostor. Ano. Dneska my už máme tak kvalitní technologie, že jsme schopni se podívat do nitra hmoty. A když se podíváme do nitra hmoty, tak je zajímavé, a pro odborníky to je jednoznačná věc, a teď to budu trošku vulgarizovat, že v jádru hmoty žádná hmota není, že tam všude je pouze energie a vlnění. A když se na to na vlnění podíváme, tak to vlnění se přitom, když i nějaký pozorovatel se na něj dívá, se změní v částice. A ten největší paradox je, že my nemůžeme objektivně sledovat tu energetickou podstatu světa, protože ty částice se začnou chovat podle vědomí svého pozorovatele. Což je úžasný objev a vlastně navazuje třeba na mileckou školu nebo na buddhismus, hinduismus, které všechny vznikly kolem toho 4. 5. století před naším letopočtem. A z toho je patrná jedna věc, když se potkává fyzika s filozofií a s náboženstvím, že de facto svět kolem nás se chová podle našeho vědomí. A to je úžasná převratná myšlenka, protože my nejsme schopni objektivně sledovat, co se děje v té subjaderné, v tom subjaderném základu hmoty. A tím pádem dochází k tomu, na co se ptáte, že jak my se chováme k světu kolem nás, tak on se choval zpátky k nám. A to zase filozofé už věděli, to je dokonce v starověkých vedách, že každý z nás je v podstatě strůjcem nejenom svého osudu, a do jisté míry se podílí na tom, jakým způsobem kolem nás funguje svět. A k tomu se jenom jedna poznámečka. Já jsem to psal teďka v nějakém rozhovoru, v nějakém časopisu, myslím, v téma to bylo, kdy je paradoxní, že když ve světě začne být zle, když začne být ouvej, období první světové války, druhé světové války, tak jakoby celý svět upadal díky tomu, že všichni lidé myslí na válku, myslí na rozbroje, kdy vznikají konfliktní situace, jakoby upadal do toho zla, jakobychom všichni začali krmit ty zlé vlky. Hmm. Ale nevnímáme to, my nevíme, že krmíme zlého vlka, on nikdo nepáchá zlo s tím, že by z chutí páchal zlo, on má pocit, že páchá dobro, ale tomu až to okolí naznačí, že tam něco v pořádku není. Čili mám pocit, že svět se vyvíjí v takových zvláštních cyklech, kdy chvílemi je nám lépe a chvílemi je nám hůře. Teď si myslím, zažíváme to období, kdy světu úplně, úplně dobře není. Já jsem si napsal poznámku. Znamená to tedy, že pozorované se stává pozorovatelem? Tak, přesně tak, ano. Že jakoby se i objektivní a subjektivní spojovalo do jednoho. A když se člověk přečte Bibli, ale třeba i Korán, tak i tyto, řekněme, svaté knihy popisují jedno a to samé, možná jinými slovy, primitivnějšími, ale že v podstatě každý z nás je tvůrcem světa kolem sebe. A někdy psychologové a neuropsychologové vysvětlují, že do jisté míry náš mozek není jenom příjemcem informací a jejich zpracovávatelem, ale že sám produkuje tu skutečnost, která je kolem nás. Že my často jsme schopni díky svým mentálním schopnostem ovlivnit svět kolem sebe a především lidi, zvířata, především živé bytosti. Protože ta naše vnitřní pohoda nebo nepohoda přeskakuje na lidi kolem a to pak souvisí s úspěchem a neúspěchem. A já když si studentům říkám, pokud jste pořád mezi neúspěšnými lidmi, tak běžte od nich dál, protože neúspěch je nakažlivý, stejně jako negace, stejně jako konflikty. Takže vyhledávejte si společnost, která bude optimistická, přátelská, milá a pak vám bude také dobře. Jinak se nakazíte právě tím pesimismem, možná tou kontroverzí a
Já jsem zcela nekonfliktní člověk, nesnáším konflikt. Já vím, že stačí nějaký konflikt v mé blízkosti a já přestávám mít schopnost pracovat, chuť pracovat a stáhnu se někam jinam, protože konflikty mě strašně vadí, přestože vím, že konflikt někdy posunuje věci kupředu, že prostě někdy se konfliktu člověk nemůže vyhnout, ale myslím si, že vždycky má tu šanci, ještě než k tomu konfliktu dojde, hledat řešení, které bude nekonfliktní. A to je taková moje osobní životní filozofie, kterou mám od malička. K tomu konfliktu, jste také zastáncem toho názoru, že růst probíhá na okrajích? Určitě ano, protože on střední proud v úvozovkách, to je takové to pohodlné převalování, kdy všechno zdánlivě funguje, ale nic se nepohybuje kupředu. A já třeba často, když mám třeba možnost mluvit k ředitelům škol, nebo máme nějaké setkání děkanů vysokých škol a podobně, tak, a to už o tom mluvím 20 let, na okraji je třeba chyba. My jsme chybu ve školách vyčlenili na úplný okraj a za chybu žáky trestáme. Na základních školách, na středních školách i na vysokých školách. Přitom bychom měli být vděční za chybu, přestože to je jakoby krajní element, protože díky chybě se učíme, takže když nějaký student ve třídě řekne něco špatně, udělá špatně, tak právě by mu měl být vděčný, ne ho trestat pětkou, protože díky té chybě může vysvětlit ostatním, jak to není správně, to, co zrovna přednáší. A chyba je úžasný nástroj a to je právě jedna z těch krajností, kterou my strašně málo využíváme ve výuce. Lidstvo, dokud nebyly školy našeho typu, tak se učilo především prostřednictvím chyb, protože každá chyba znamenala paměťovou stopu a aby se nám ta paměťová stopa skutečně pevně uložila do paměti, tak musí být obalena do nějaké emoce. A ta chyba, to je právě ta emoce, že nás to buď bolí, nebo nás to mrzí a s tou emocí je ta paměťová stopa lehce objevitelná v naší paměti. Takže to řada studentů se třeba učí na maturity, na státní zkoušky, takže pořád memoruje a čte dokola nějaké texty, ale vždycky vysvětluji, že když neobalí tu informaci do nějaké emoce, no tak je to jako by házel knížky na hromadu do knihovny, a pak to tam tu knížku nikdo najít nemůže, protože ta knížka není nějak označena. Nemá žádný algoritmus, podle kterého se dá najít. Já s dovolením si tady jenom vypnu mobil. Takže to je takový problém, který vlastně my máme všichni sami v sobě. A já si myslím, že chyba je právě to, co ty emoce k sobě přitahuje. A jakákoliv informace, jakákoliv paměťová stopa, která je tou emocí obalena, tak si vždycky vytáhneme. A když se nám stalo něco, když nám byli 3 nebo 5 let a bylo to něco drsného, těžkého nebo krásného, radostného, pokud tam byla silná emoce, dodnes si tu situaci, tu událost dokážeme přehrát. A nedokážeme si přehrát něco, když jsme se měli, to byl ten střední proud, když jsme se měli dobře, v pohodě a krásně, ale nic zásadně emocionálního se kolem nás nedělo. Navážu na ty chyby, Karle. Jsou dějiny lidstva dějinami chyb anebo správných rozhodnutí? Jak to vnímáte? Myslím, že jsou především dějinami chyb. To jste řekl krásně, tak jsem se nad tím ještě nikdy nezamýšlel z tohoto pohledu. Ale myslím si, že chyby jsou, to jsou ty okamžiky, které jsou buď srazí zpátky, anebo posunou kupředu. Ale právě jsou to ty krajnosti, které nabourávají ten střední pohodlný proud, kdyby se v podstatě skoro nic nedělo v naší společnosti. A myslím, že jsem už zmiňoval i intuici, že se o ní budeme bavit. Já si myslím, že spousta chyb, ale i spousta převratných vynálezů vzniká právě díky intuici a díky okamžiku a chvíli. A já už strašně nerad píšu nějaké rozhovory písemně. Já jsem rád, že se můžu jako sami popovídat ústně, protože vnímám i vaše emoce, vnímám možná vaše myšlenkové pochody a vy ty moje taky. A když spolu komunikujeme a propojíme i svoji mysl, tak je to daleko pro nás oba dva, ale možná i pro ty, kteří nás poslouchají, zajímavější, protože zase to samé chci po svých učitelích, aby když přednáší, tak nečetli nějakou přípravu, nečetli dopředu připravené materiály, protože pak toho posluchače po 5-10 minutách unaví a už to není zajímavé. Ale ve chvíli, kdy ten posluchač, a jedno jestli to prvňáček na základní škole nebo doktorant na vysoké škole, propojí tu mysl s vámi a společně na něčím přemýšlíme, společně na něčím uvažujeme, tak pak z toho může něco vzniknout. A to, co vy jste říkal, jestli posunují chyby dopředu nebo sráží zpátky společnost, tak myslím si, že spousta chyb vznikla v podstatě, nebo spousta chyb měla důsledek jak negativní, tak pozitivní. Negativní třeba u válek. Já si nemyslím, že Hitler
Já si nemyslím, že Napoleon, já si nemyslím, že já nevím, Julius Gaius Caesar, že to byli lidé, kteří chtěli páchat zlo, ale v zásadě oni s nějakou dobrou myšlenkou, s nějakým převratným nápadem chtěli udělat v podstatě dobro. Ale když se to zvrtlo opačně, tak začali páchat zlo a pak už ho možná páchali i vědomě, protože já si narazil mnohdy, nemyslím, že Hitler byl jenom zlý člověk. Když si vezmete Evropu, tak de facto třikrát byla spojena do obrovského celku. A to bylo za Římanů, když už jsem zmínil Cezara. Pak se o to pokusil Hitler a ten to chtěl udělat násilným způsobem, stejně jako Římané. Proto přejal spoustu jejich symbolů a noční pochody a podobně. A chtěl v podstatě rozšířit kulturu nebo svoji představu o kultuře do celé Evropy, protože Němci byl nejvyspělejší národ před druhou světovou válkou. A jak je možné, začali páchat jeho příslušníci taková zvěrstva. No a teď vlastně třetí velké spojení Evropy je díky Evropské unii, kdy se snažíme po dobrém domluvit to, aby Evropa fungovala nějakým jednotným duchem. A je otázka, jak to bude vypadat, protože si se má domluvit více než 5 lidí, tak už to bývá problém. Ale chceli se mluvit přes 20 států, tak sám jsem zvědavý, jak to půjde nebo nepůjde, protože vždy někdo bude táhnout dopředu, někdo dozadu, někdo doleva, někdo doprava. A hledat kompromisy je velice těžké. Děkuji za vaše odpovědi a já přecházím na druhou otázku. Co si myslíte o tom, jak světoví politici přistupovali ke covidu, nebo respektive k těm událostem spojených s pandemií, takzvanou? Já si myslím, že tím primárním motivem byl strach. Ve chvíli, kdy covid přišel, já si pamatuju i vlastně můj osobní pohled, já jsem se díval na televizi a viděl jsem záběry z Číny, jak lidé umírali doslova na ulicích. A člověku okamžitě evakuovali vzpomínky na školu a na dějepis, kdy morové rány v podstatě některé oblasti a některé vlastně lidské společnosti doslova zničily. A lidé začali mít strach, že se blíží něco obdobného, že je to boží ruka, která v podstatě zase svět dostane o možná století, možná tisíciletí zpátky. Začali jsme se bát o své příbuzné, o své milé, vůbec o celé lidstvo, o sami o sebe. A myslím, že zpočátku ty reakce byly velmi hysterické, protože nikdo nevěděl, jak proti covidu postupovat a co ten covid vlastně může v tom pozitivním i negativním smyslu udělat. A já jsem v tu dobu byl v Egyptě, když se dostal covid i k nám do republiky, a že jsem si pustil televizi a byla tam ukázka, že poprvé, no první covid odhalen v České republice. Dodnes vidím tu reportáž, jak probíhá, jak vezli to pána, nebo paní, to už nevím, na jakém vozíčku do nemocnice. A tady jsem si řekl taky pro pána Jana, tak už to máme i u nás. A co teď bude? Budou umírat 10 000, 100 000 lidí. A vůbec se nezlobím na to, že spousta politiků udělala chyby, protože dneska zpětně se hodnotí všechno velmi snadno. A po bitvě každý generálem to už platí stovky let. Myslím si, že lidé dělali, co mohli, a samozřejmě to taky vstoupil biznis a spoustu věcí, které my, běžní občané, vůbec nevidíme a necítíme. Nicméně myslím si, že vznikla celosvětová panika a že tu paniku, přestože ji maskovali, zažívali i nejvyšší představitelé státu, společnosti, soustátí a podobně. Takže myslím si, že i když nadělali spoustu chyb, tak všichni dělali všechno pro to, abychom ten covid, který byl pro nás velkou neznámou, zvládli. Takže na nikoho se nezlobím, i když jsme zpětně bychom spoustu věcí dělali úplně jinak, než jsme dělali v tu dobu, kdy ten covid přišel. Vyvolává třeba ve vás obavy ta debata, která stále není, zdá se, uzavřená, že to vzniklo uměle, ten virus, že to mohlo vzniknout z nějakého záměru člověka, skupiny? Nad tím jsem mnohokrát uvažoval. Odpověď samozřejmě neznám. Neznají nikdo. Podle charakteristik toho viru samozřejmě spoustu odborníků napadá, že virus byl uměle vyvolán, uměle sestaven, aby to přesně řekl, nejsem biolog. A jestli unikl záměrně nebo nezáměrně, to taky nevíme. A nebo jestli ho v podstatě jenom vyprodukovala příroda, to taky dneska nevíme. Faktem je, že lidstvo na současném úrovni vývoji balancuje, a já tomu rád, nebo rád, nerad, ale mám rád to slovo, lidstvo jakoby začínalo páchat trošku rituální sebevraždu. Protože my jsme se dostali technologicky někam,
kde už naše přirozená inteligence přestává stačit tomu, čemu se říká dneska umělá inteligence, i když já ji pořád označuji spíš jako tanec jedniček a nul. Je to víc mě pokročila statistika, není to inteligence v pravém smyslu slova, ale co dnes dokáží některé digitální technologie neuvěřitelné. A já se obávám, že koronavirus byl vlastně možná jedním z varovných prstů, i když to bylo v biologii, nebo to třeba v těch digitálních technologiích, kdy nám už říká pozor, vy jste na hraně toho, kdy můžete zničit sebe sama, aniž to víte. A myslím si, že jedním z takových zase vůčích motivů našich životů je neukojenost. My všichni se pořád někam hrneme, chceme být vpředu, chceme být úspěšní, chceme být první. A i v případě, kdy už cítíme, že je to na hraně, že když něco vymyslíme, nějakou technologii, ona nás může zničit, my s tím budeme bádat a vymýšlet dál, přestože víme, že si v podstatě pěstujeme hada na své hrudi, který nás může ušnout a my skončíme. Ale nám ta neukojenost nedá, my chceme pořád poznávat, nejenom sami sebe, ale i svět kolem nás. A když dříve v náboženství křesťané, ale i islamisté, buddhisté, hinduisté říkali, podívejme se nahoru na nebe, tam je to prostředí, v kterém nám bude krásně, až nebudeme žít tento náš život na světě, tak člověk si může říct, ale přece podívat se nahoru je nesmysl v našem vesmíru, protože když já se budu dívat nahoru, tak bude se Austrálie dívat dolů. Už to, že země koule kulatá, tak každý z nás, který se dívá nahoru, se dívá někam jinam. Co je pro mě námětem přemýšlení, tak především to, že my vůbec netušíme, co v našich životech je nejmenší a co je největší. My když zvedneme hlavu a vidíme miliardy hvězd, tak my netušíme, kde vesmír končí, co to ten vesmír vlastně je, jestli má vůbec nějaké hranice. A to stejné zažíváme, když se podíváme do jádra hmoty, do toho subjaderného základu hmoty. My taky nevíme, co je nejmenší částečkou, třeba i té energie, z čeho se ta energie skládá. Takže my nějak plujeme v nějakém prostředí, které vnímáme jako hmotné. Dnes možná hmotné v podstatě není, že se nám tak pouze jeví. A tady se, jak jsem už říkal před chvilinkou, opravdu filozofie potkává velice blízko s fyzikou, ale také třeba s náboženstvím. Že zvláštním způsobem se to, co bylo dříve antagonistické, a to třeba věda a náboženství, začínají dotýkat a že mají dokonce styčné body, přes které můžeme potom přemýšlet dál, že ti staří mudrci, kteří žili před 10 000 let, dokázali vypozorovat z přírody některé algoritmy, které my vidíme i dnes a vůbec se nelíšíme od jejich tehdejšího názoru. A ono s tím souvisí to, že ty naše mozky jsou pořád stejné, že mozek se v zásadě nijak nevyvíjí. Akorát, že před těmi 10 000 lety byl bombardován poměrně malým počtem informací za nějaký časový úsek, takže to dnes nás denně bombarduje 100 tisíc, 10 tisíc, pro někoho třeba 50 tisíc informací a ten mozek si s tím musí nějakým způsobem poradit. Mnoho hostů zmiňovalo v těch rozhovorech, Karle, že věda čeká nebo hledá cestu k náboženství a náboženství hledá cestu k vědě. Co by se podle vás muselo stát, aby věda a náboženství spolu opravdu spolupracovaly na té interní úrovni vědomí? Že by pochopili, že to je propojené a najednou by se začala otevírat nějaká další dimenze. Co by se podle vás muselo stát, aby k tomu došlo? Já myslím, že by tam mohly být dvě věci. Dvě příčiny, aby k tomu došlo. To je jedno to, co jste vy říkal, a to, že si nesmíme žít pouze spokně v tom středním proudu, ale dostat se na nějakou krajnost. A to druhou věcí je, že dnes už vlastně řada nepopíratelných pravd, které tvrdili ať už křesťané nebo příslušníci jiných náboženských směrů, se vyvrátila. Ale současně se některé potvrdily, ty pravdy obecné. A já si myslím, že dnes už dochází k tomu, že na akademické půdě se často prolíná v diskuzích pohled náboženský a pohled vědecký. Z okolností je tomu 6 měsíců zhruba, kdy tady teď sedím ředitelně na střední škole, seděl se mnou olomoucký biskup, který se ke mně objednal a diskutovali jsme. A diskutovali jsme o náboženství a o filozofii a o fyzice. Já jsem napsal před 4-5 lety knížku, která jsme Kdo jsme. A je to kniha, která v podstatě na nějakých zhruba 200-250 stránkách
zhrnuje současné poznatky vědy a dává je do souvislosti s nejstaršími starověkými náboženstvími, ale i se současným náboženstvím. A už v té knize jsem přišel na zhruba 30 styčných bodů, když se věda začíná dotýkat s náboženstvím. A to je třeba otázka, nevím, superluminálních rychlostí. Mě vždycky baví přemýšlet na něčím, s čím si nikdo z nás neví rady. A my jsme měli Newtonovu fyziku, která dodnes platí, ale v některých aspektech ji vyvrátil Einstein, protože v určitých prostředích jeho fyzika přestává platit. Přišel Einstein s relativitou, ale i Einstein dokázal vlastně celou tu svoji matematiku a fyziku predikovat pouze v rychlostech, které nepřekračují rychlost světla. A mě bavilo možná desítky, možná stovky hodin přemýšlet, když jsem tohle tu knihu psal, co se děje za těmi superluminálními rychlostmi, čili co se děje v tom prostředí, kde je rychlost ještě vyšší, pokud taková může být, než je rychlost světla. A tam docházíte k neuvěřitelným paradoxům, kdy se vám vlastně čas prolíná s prostorem a spousta fyziků moderních dneska dochází k tomu, že v podstatě za rychlostí světla se hroutí všechno, co my v té fyzice a matematice dokážeme dneska popsat. A já v té knize, kde jsme, vlastně vysvětluju svůj pohled na svět, co se děje tam, kam už naše smysly nemůžou dosáhnout, čili kde se můžeme pohybovat pouze na té úrovni, na které se vždycky pohybovalo náboženství, čili na úrovni víry. My si můžeme něco představovat, můžeme z toho něco odvozovat, ale nemůžeme to experimentem prokázat. Kdežto věda oproti náboženství, pokud něco tvrdí a pokud něco přednáším na vysoké škole, tak musím být schopen potvrdit správnost toho tvrzení. Nejčastěji nějakým experimentem. Jenomže ve víře experimentem nepotvrdíte prakticky vůbec nic. Víra to je přesvědčení o tom, že to, co tvrdím, je správné, ale musím počítat s tím, že jenom relativní malinká částečka bude pravdivá a zbytek bude omyl. Já mám třeba hrozně rád fyzika Hawkinga, přečetl jsem všechny jeho knihy mnohokrát, ale kritizuju v té své knize, Kdo jsme, jeho knížku, která se jmenuje Stručná historie času, protože čas sám o sobě nemůže mít žádnou historii, protože čas to je okamžik, to je nulová souřadnice, v které se my pohybujeme, ale nemůžu přisknout čas něčemu, co v podstatě čas vůbec neobsahuje, přestože čas kolem nás je a my víme, že stárneme, že věci se sunou kupředu, ale já v té knize taky vysvětluju, představme si, že bychom dokázali obrátit čas, že by staří mládli, mladí by se stávali dětmi, děti novorozenci, novorozenci by se zpátky dostávali do děloh svých matek, mrtví by stávali z hrobu, kdybychom úplně obrátili běh času, což samozřejmě nemůžeme, ale můžeme si to představit teoreticky. A dojdeme k neuvěřitelným závěrům, že i v tomto případě by ta společnost mohla nějakým způsobem existovat, ale v zásadě by zkušenosti ztrácely svůj reálný základ a nabývaly by zkušenosti věci, které jsou pro nás dříve zkušenostmi. Já bych to řekl jednoduše, to je takový ten krásný znak, který určitě všichni znáte, to prolínání černá, bílá, yin a yang, kdy vlastně v našich světech tohle to všechno protéká tímto způsobem. Akorát, že my jsme schopni vnímat pouze ten pohyb dopředu. A nenašli jsme žádný nástroj, žádný způsob, kromě víry, jak si představit, že žijeme pospátku. A s tím souvisí moje teorie času, kdy já si představuji čas jako čas v souvislosti s prostorem, podstatě jako časoprostor, jako nepředstavitelné množství časových bodů, v kterých my žijeme, ale to pak znamená, že se chová prostor kolem nás úplně stejně jako obrazovka počítače nebo jako notebook, protože vlastně v současné chvíli všechno latentně se stává potencionalitou. Ale pak to znamená, že my se narodíme do nějakého časového bodu, můžeme se pohybovat pouze po těch nejbližších časových bodech, to je ten náš osud, můžeme si mezi nimi vybírat, ale nemůžu teďka momentálně žít v 13. století nebo v 25. století. Ale v zásadě potom platí, že v tuhle tu chvilku žije Karel IV., že žije Václav IV., že žije Julius Gaius Caesar, že probíhají doba kamena, ale pouze formou potencionality. A když se my vědomím dotkneme nějakého to časového bodu, tak prožíváme tuto společnost. A myslím, že jste byl v Indii, teďka nedávno mi říkala vaše kolegyně, Indie jako kolébka hinduismu, také vlastně prostředí, kde
velice dobře prosperoval buddhismus. A to jsou všechno vlastně názory, které chápou ten svět přesně tímto způsobem, tím nekomplikovaným, jednoduchým způsobem, že vše souvisí se vším. A v podstatě díky karmickému principu my se rodíme pořád znova, ale ono to není možné. Jak bych to řekl, laicky to myšleno možná tak, že se narodíme do nějakého dalšího života. Ale trošičku akademičtěji se dá, že se narodíme do nějakého časového bodu znova a prožíváme znova další a další životy. A taky z toho můžeme vypozorovat zajímavý závěr, že vlastně život není nic jiného, než taková naše zkouška, abychom vlastně tu svou inteligenci, tu schopnost vnímat a prožívat, stále zdokonalovali a posunovali se pořád dál a dál a dál. A dokonce dokázali bojovat i s tím zlem, které jsme zmínili, protože i zlo má pro naše životy pozitivní dopad v tom, že jenom díky zlu si dokážeme uvědomit dobro a dokážeme přemýšlet nad věcmi nejenom povrchně, ale třeba z daleko větší hloubky. Takže, a tak jsem se ptal na začátku, vlastně jak se dívám na lidi kolem sebe, já si nesmírně vážím starších a starých lidí a miluju tu jejich zkušenost, když se o něčem baví. A napsal jsem knížku, která se jmenuje Ve spárech osudu, když jsem se vžil do role 99letého starce a on popisuje svůj život. A tam se vlastně vtiskl svoji představu lidského života, že on v podstatě zmoudřil až na úplném konci svého života. A když ho potom hodnotí zpětně, tak každou tu epizodu svého života, tu svoji vlastní projekci, posuzuje v podstatě jako úsek, který ho jenom poučil, ale nic dalšího. A poslední větička, vím, že mluvím hodně dlouho, já studentům velmi často doporučuju, běžte se projít na hřbitov. To zní morbidně. Jednak tam bývá napsána krásná věta nad mnohými vchodovými dveřmi. Co jste vy, byli jsme i my a co jsme my, budete i vy. A když se procházíte po hřbitově, kde voní tráva, zpívají ptáci, je tam ticho, je tam smíření, není tam už žádná lidská nenávist, žádná zloba, žádný konflikt a sednete si na lavičku, jenom vnímáte kolem sebe to tiché prostředí, tak si uvědomíte, že tam kolem vás leží generace lidí, kteří prožívali také své životy, prožívali zlo, prožívali dobro, lásku, štěstí, neštěstí. A tím smířením na tom hřbitově najednou si uvědomíte, že v životě je podstatných skutečně pár věcí. Určitě to není bohatství, není to majetek, nejsou to peníze, ale taky někdy říkám studentům, představte si, že máte poslední hodinku života. A co pro vás bude v tu hodinku důležité? A každý si v té poslední hodince života představí vlastně, co v tom jeho životě mělo opravdu význam, smysl, co k něčemu bylo. A to není o ničem, nevím, jestli jsme někomu udělali nějakou radost, jestli jsme někoho potěšili, jestli jsme někomu pomohli, jestli jsme vykonali něco dobrého. A možná se i v duchu omluvíme za to zlé, co jsme udělali jiným lidem, protože materiální statky, to, za čím se mnozí ženou, úspěch, kariéra v práci, je podružné. V životě je skutečně zásadní to, jak se mají lidé kolem nás, jakou šíříme kolem sebe atmosféru. A myslím si, že každý umírající člověk, který prožil dobrý život, i umírá šťastný. A teď mě napadla ještě jedna věc. Je tomu 4-5 let psal mě magisterskou práci jedna studentka a zabývala se umíráním lidí. Ona pracuje v hospicu, jezdí po těch lidech, kteří umírají v rodinách a bývá přitom na tom okamžiku, ty lidé odchází. A mě úplně mrazilo, když ona mi říkala, jsou lidé, kteří v té minutě, 5 minutách toho umírání doslova zarývají nehty do prostěradla, kroutí se, jde z nich až hrůza při tom umírání. A pak jsou lidé, kteří odchází naprosto tiše, pohodově, v klidu. A jde z nich zvláštní pozitivní atmosféra, vyrovnání, soulad, smíření a dokonce i sdílení v tom posledním okamžiku. A zase mi napadá ještě jedna věc. Je tomu pár let, kdy zemřel můj soused, jmenoval se pan Olejníček, bydlí přesně naproti mě. Jeho žena je zdravotní sestřička. A on zemřel přesně na Vánoce, na Štědrý večer, z okolností přesně jak můj tatínek v domě naproti přes ulici, taková zvláštní náhoda. Nicméně oni neudělali to, co se běžně dělá, neodvezli ho do nemocnice. A doma ho umyli, oblékli a nechali ho do druhého dne vlastně ležet v té místnosti, kde slavili ty Vánoce. A já jsem šel ten druhý den gondolovat paní Olejníčkové. On říkal, no Kajo, pojď se s ním klidně rozloučit. A ve mně úplně hrkla, jsem nic takového nikdy v životě nezažil. On mě dovedla do té místnosti, kde on ležel, vypadal naprosto, jako by jenom spal, byl oblečený v obleku a já jsem si tam vedle něho
postál možná 50 minut, 4 hodinky. A tiše jsem se s ním rozloučil. Byl to pro mě úžasný zážitek, když jsem si uvědomil, že my jsme tu industrializaci dotáhli tak daleko, že my dokonce se zbavujeme i lidí, kteří umírají. Odvezeme je do nemocnice, zbavíme se jich, oni tam v tichosti umřou, my pak vypravíme buď skromný nebo nějaký méně skromný pohřeb, a mám pocit, že jsme to udělali správně. A já jsem si řekl, že tohle bylo tisícinásobně krásnější, když to zní možná s tou smrti podivně, to slovo krásnější, a tak by to asi mělo být. A že toto možná zažívali generace lidí před námi, kteří umírali doma, oni se tam s nimi doma také loučili a z toho doma potom vycházel ten pohřební průvod. My to dneska sice prožíváme asi s nějakou ti lidé předtím, ale těch zesnulých se jakoby tak trošku zbavujeme, ať už se nás takhle přímo nedotýkají. A to taky souvisí s tou vědou a s náboženstvím, že to náboženství nás možná někdy vrací k tomu, že si víc vážíme člověka a duše toho člověka. A není to jenom to pádění, ten běh, ta šílená rychlost, kdy pořád objevujeme nové a nové věci. A já vidím, jak všechno kolem nás zrychluje. A těch posledních 30-35 let, kdy nabývají vrchu digitální technologie, tak zejména mladí lidé skutečně tím životem pádí a mám pocit, že se nedokáže ani zastavit, ani radovat z okamžiku. Oni jsou pořád někde vepředu a zase díky sociálním sítím jsou pořád v nějaké virtuální realitě, která pro mě jako starého chlapa už není tím skutečným, opravdovým životem. Když se na tom hřbitově poslouchám ty ptáčky a zamýšlím se, tam leží někdo. A někomu někdy doporučuji, běžte se podívat v Praze na hřbitovi, na ty nejstarší hřbitovi, třeba na Vyšehrad, kde máte napsáno radní města pražského, velkouzenář a tak dále, že tam jsou ještě i profese těch lidí, kteří pracovali. Já se si pod tím jménem představuji, co ten člověk asi dělal, jak vypadal. A ty hřbitovy skutečně přivádí člověka k hlubokým myšlenkám. Já vám moc děkuju. Já chci k tomu doplnit, jak jsem mluvil o tom odcházení, o té smrti, tak moje maminka, ona je sociální pracovnice a už dneska cestuje po světě díky angličtině, takže poznává různý prostředí a tak dál. A já si vzpomínám ten moment, kdy ona takhle byla s dědečkem. On odcházel, ona si ho vzala domů a opravdu s ním byla do poslední chvíle. A jako vím, že to prožívala, bylo to něco nového pro mě to vnímat, ale můžu říct zaručeně, že od té chvíle vnímám úplně její energetické pole jinak. Že je tam nějaká určitá přirozená pokora, přirozená laskavost, láska. A musím říct, že jsem nedávno na to taky myslel, jo? Že kde to začalo u maminky. A to největší jsem navnímal právě v tom, když ona zůstávala s tím blízkým človíčkem, co odchází, a jde na ten druhý břeh. A možná tím chci pozvat, je to netradiční, zvláštní pozvánka, možná pro mnohé z vás, ale pojďme si to říci. Pojďme se pozvat vzájemně k tomu rituálu, k tomu návratu, když se nám to děje, protože máma tenkrát musela v té nemocnici říct ne, my si ho bereme domů. Ano. Jo? To nebylo jako, chcete si ho vzít domů nebo ne. Oni automaticky v systému přemýšlí systémově, to znamená, jo, vy ho chcete tady, aby se to neviděli a třeba, jo, tam můžou být různý i domněnky. A máma tomu dala teda stop a vzala si ho. A já dneska vím, že chci prožít to samé. Když budu mít tu příležitost s maminkou a s tatínkem, já tam chci být, já je chci mít doma a kdybych měl přeletět celý svět, tak to udělám, protože to je ten moment, kdy se stáváme lidmi a kdy jsme lidmi, jo. Tak možná pozvánka pro ostatní, co nás sledujete, a pokud jste mladší generace nebo starší, aby jsme si třeba, pokud to tak cítíte a pouští vás to, abyste třeba do tohohle nastoupili a pak nám třeba napsali, co jste prožili, nebo třeba nemusíte nic, to je na vás. Jo. Takže Karle, za to vám moc děkuju, za tohleto sdílení. Já přijdu k další otázce. Co myslíte o válce na Ukrajině? To je téma, které teďka sviští samozřejmě hodně médií, všude možně se o tom diskutuje, debatuje. Jak to vnímáte vy, Karle, teďka, když se na to navnímáte? Celkově na tu situaci. Co vám vyplývá a kam vás to pouští? Co si o tom myslíte? Já bych to vzal zase ze dvou pohledů. Tím prvním navážu na to, co jste říkal. Vy jste říkal slovíčko, nebo použil jste slovo rituál. Já si myslím, že z našich životů vyprchala spousta rituálů, které nás třeba vedly právě k té pokoře a k tomu, jakým způsobem jsme byli zvyklí žít. Právě třeba víra a to, že lidé chodili do kostela po stovky let, tak kostel byl pro ně oporou, kdy ten člověk v neděli, v ten jeden den
vypustil páru a začal přemýšlet nad věcmi, které nás přesahují. Válka je svým způsobem také rituál, protože když se podíváte na historii lidstva, to je do jisté míry historie válek. A já nejsem pacifista, protože vím, že prostě někdy ta válka je nezbytným prostředkem řešení něčeho, ale z války mám hrůzu, měl jsem hrůzu, ale si budu mít hrůzu, pokud ještě budu živý. A díky té válce se vlací spousta rituálů, které my, moje generace, jsme už vůbec nezažili. A když si čtu některé reportáže, nebo si dělám na nějaká videa, kdy zahyne voják a oni se s tím rychle rozloučí a pohřbí ho kdekoliv na poli, není čas někde jinde, tak na mě z toho jde hrůza. A já jsem psal knížku z první světové války, ta vyšla v loňském roce, a který jsem studoval spoustu materiálu o první světové válce. A z okolností včera, vidíte, jak je ten svět zajímavý, včera večer v 11 hodin vyšla taková publikace o lidech, kteří žili tady ve Vsetíně a zahynuli za první světové války. Je tam jejich jméno, příjmení, kolik měli let, co dělali, v jaké rodině vyrůstali. A já jsem si to četl snad 2 hodiny a mě doslova oblevala hrůza v tom, že to byli kluci ve věku od 18 do 25 let ponejvíce. Můj nejmladší syn má 21 let, přestože že půjde někde bojovat, že bude střílet po sobě s nějakým dalším stejným klukem. Akorát, že jeden má vlajku žluto-modrou a druhý má tříbarevnou, tak to je něco hrozného. A já skutečně tu válku na Ukrajině prožívám nesmírně těžce, ale současně vím, že o té válce toho moc nevím, protože já o jejich příčinách se mohu pouze domnívat. Proto když mě ptali v nějakém tom rozhovoru, co říkám na válku na Ukrajině, tak jsem říkal, že vlastně její příčiny jsou už před těmi 200 tisíci lety, možná před 300 tisíci lety, kdy vlastně v tom období před 200 až 300 tisíci lety víme, že už existoval člověk a žil společenským životem. A já o to odvozu jednu věc, že ten první člověk, který vykolíkoval nějaký kus pozemku, řekl, tohle to je moje, tak tím začal vznikat vlastnictví, které v podstatě, když nepočítám ženy a další věci, kvůli kterým někdy války vznikaly, tak my se pořád přetahujeme o nějaká území. A když se na to podíváte z toho historického hlediska, třeba těch 4-5 tisíc let, kolik bylo válek a co ty války vyřešily? V podstatě žádná nevyřešila nic. Nechala za sebou obrovské, obrovské utrpení lidí. A já války chápu jako ambice vždycky úzkého okruhu lidí, možná jednoho člověka. A já nevím, co Ukrajinci tam v té oblasti, kterou zase Rusové chtějí obsadit, páchali nebo nepáchali. Neposlouchám žádné weby, které jsou neoficiální, ale vím, že pravda byla vždycky někde uprostřed. A co je nejhorší, tam umírají prostě stovky mladých kluků denně. A to jsou hoši, které já třeba si napadá přednášet tady na univerzitách a ať tam seděli ruští kluci a holky nebo ukrajinští, no to jsou úplně normální lidé. A představ, že někdo obleče do vojenského munduru, vrazí jim do ruky nějaký kulomet nebo samopal nebo pistoli, řekne běž a střílej na to druhýho. A v 21. století je to něco naprosto nepochopitelného a já proto nemám vysvětlení. Já jsem si myslel, že už nikdy v historii se nebude žádná válka, přestože mi tam někde blikalo červené světýlko, no ale tisíc let a pořád vznikaly další a další války a jsou další a další války. A jak je možné, že na současné úrovni poznání lidé nejsou schopni nalézt smírné řešení, tak tomu prostě nerozumím. A vadí mi impotence Organizace spojených národů, která stejně jako Společnost národů před druhou světovou válkou odavla zřízená právě proto, aby těmto situacím zabránil. A když se flagrantně poruší třeba charta OSN, tak s ním se nic neděje. Pořád se pouze řeční a řeční a řeční. Ale když byste se mě zeptal, co jsem měl udělat, já to také nevím. Ale vím, že to nezafungovalo, protože právě tato organizace měla předcházet takovýmhle situacím, takovýmhle konfliktům. A zase je to možná to, o čem jsem už hovořil, to, co máme my v sobě lidi, máme toho zlého a hodného vlka, kdy občas se ti vlci v nás sami porvou a my je nedokážeme skultivovat a uklidnit. A stane se takováhle věc, kdy vlastně konflikt slovní, ať už bilaterální nebo obecný, přeroste něco tak hrozného, že se zabíjejí lidi. A sám jsem přemýšlel mnohokrát nad tím, co se musí stát, aby ta válka skončila. Já to nevím, asi to neví nikdo. Protože samozřejmě Ukrajina se
nezřekne svých území. To je, myslím, že to, je, to, to prostě není možné. Ale Rusové protože jsou to, že jejich území. Protože dva slovanské národy se vzájemně do jisté míry vybíjejí. A vybíjejí celou jednu mladou generaci. Takže z toho, tohle je věc, pro kterou vysvětlení nemám, nerozumím jí. A samozřejmě já jsem na straně těch, kteří byli napadeni, kteří byli napadeni, ale zase neznám přesně ty důvody, proč byli napadeni. Já jsem si Putina před 20 lety vážil, mně přišel, že to je politik takového západního střihu. Nicméně jako si ten imperialismus skrytý, který Rusové sobě vždycky měli, jak by se projevoval také. A v tom, a kdo je víc než my, nebo i ty strašlivé oběti, kdy tam ženou ty kluky v podstatě proti dělům, a je to takový ten mlýnek na maso, který byl třeba u Verdunu za první světové války. A najednou ti lidé pohrdají lidským životem. A my v nemocnicích platíme miliony korun za udržení života. Teď přeženu to babičky, která má 105 let. Chceme vybojovat 2 měsíce ještě jeho života. Jsme na to hrdí, že jsme ještě vytáhli z nějakého problému. A tam s klidem hledíme na to, že umírají lidi, kteří mají kolem 20 roků, život je před nima. A mnozí z nich ani nehnou brvou z těch důstojníků, z politiků. Já si myslím, že ta situace už přerostla do stavu, kdy nechce nikdo uhnout, ale uhnout budou muset všichni. Některý víc, některý míň. No každá válka jednou skončí. Ale už tahle ta bolí hrozně moc v té současné chvíli. Přestože musím říct, já ji nerozumím, v této sféře se fakt neorientuju, ale jako člověk, ptám se na to, jak se dívám na lidi kolem sebe, tak je úplně nepochopitelné, že nejsou schopni politici, kteří vlastně jsou v centru toho dění, toho válečného, tu hroznou situaci zastavit. A teď, když o tom mluvím, tak zase mě oblevá horko, protože vidím každého toho mrtvého človíčka. Mali jsme se o tom hřbitově, ta smrt dneska tím naším povídáním pořákovi prolíná. Ale tohle je právě ta chvíle, kdy ti zlí vlci trhají některé životy na cucky. Válka je téma, které rozděluje určitým způsobem společnost, protože každý na to má trošičku jinačí úhel pohledu a prohlubuje to jinak tu citlivost nebo necitlivost. Přesto se vás zeptám, Karle, asi se zeptám na tu českou společnost teďka. Jakým způsobem my reflektujeme ten konflikt? Zdá se vám, že se to daří těm určitým opinion makerům, elitám, vládě, novinářům, tu společnost vést do toho smíru i konec konců pana prezidenta, nebo je to spíše taková jenom alibisticko-politická hra, kdy něco jako se tváří, ale ve finále sypají sůl do ran a likvidují třeba opoziční názory pod různýma záštitama. My jsme v Americe, že jo, z Ameriky známe mekartismus během války ve Vietnamu, jo, kdy každý byl najednou komunista, kdo se nelíbil. Děje se to podle vás v této společnosti znovu? Opakuje se historie, nebo má to úplně jinačí dimenzi z vašeho úhlu pohledu? Já si myslím, že do jisté míry se historie opakuje a ona tou setrvačností se bude opakovat ještě podle mě mnoho desítek a statisíců let, pokud lidstvo tuhletu planetu nezahubí. Můj životní názor je takový, že já se považuji za docela pokorného člověka a já vyslechnu názory úplně všech. Dokonce i těch, které bych měl vyhodit třeba zavřenýma dveřma okamžitě, když jenom otevřou pusu. A snažím se poslouchat jak opozici, tak koalici. A vím, že není lehké vládnout a že není lehké se někam připojit. Když pozoruju demonstrace, třeba v Praze, v současné době protivládní i ty provládní, tak si říkám, že bych nechtěl stát v čele vlády, už vůbec ne v čele nějaké instituce, která rozhoduje o politických otázkách v této zemi, protože to je hrozně těžké. Ať uděláte, co uděláte, vždycky se najde spousta, kteří budou pro a kteří budou proti. A ať už je to prezident, je to předseda vlády, ať je to představitel parlamentu, senátu i dolní komory, tak to jsou lidé, kteří musí být ohromně pevní v tom, že musí unést právě to těžké břemeno, že nepřetržitě se do nich někdo strefuje. Ať udělají to, nebo ono vždycky bude obrovský tábory, kteří budou chválit a ti, kteří budou nadávat. Takže a tím já někdy dráždím lidi kolem sebe, já obdivuju politiky, že do politiky jdou a že jsou schopni tohleto v sobě nést. A mám rád politiky, kteří, když už v té politice jsou, tak si drží nějaký svůj názor. Přestože komunikují s těmi ostatními, ale mají nějakou ideu. Nemám rád politiky, kteří prostě slibují všechno všem, kteří převlíkají kabáty, jak jen to jde, aby si získali nějaké hlasy pro to nebo pro ono. A ať už s těmi politiky souhlasím nebo ne, tak mám rád, když tam je člověk, který má jasný názor. A
Zase moje zkušenost starého chlapa je v tom, že já si přeju, aby nám vládli dobří lidé. To zní neodborně a velmi obecně. Já to tam řeknu na příkladu. Když jsem byl, stal jsem se ředitelem střední školy, tehdy ještě státní školy někdy v roce, no před 31 lety, bylo mi 29 tehdy. A já, když jsem přijímal nového učitele do pedagogického sboru, tak jsem matikáře zkoušel z matiky, chemikáře z chemie, dějepisáře z dějepisu. Týden předtím jsem se to nadřel, aby o tom něco sám věděl. A měl jsem pocit, že to je to správné výběrové řízení, tak to má prostě probíhat, aby si prošli nějakým ohněm. Dneska, když mi přijde nový učitel, dneska máme tady učitelů opravdu hodně ve škole, že jsme velká škola, tak já už se jich neptám na odborné znalosti. Věřím, že oni je mají, když udělali vysokou školu. Ale já se snažím vycítit, možná empaticky vycítit, jestli to jsou to dobří nebo špatní lidé, jestli mají sobě více toho dobrého vlka než toho špatného vlka. Protože oni budou vzorem těm našim studentům, oni musí být motivací, oni musí být inspirací, aby si ten náš student řekl, wow, já bych chtěl být takový jako on. A to samé cítím v té politice, abychom si řekli, wow, o ten Fiala je v podstatě chytrý a dobrý člověk a převažuje to dobro nad tím zlem. Když si budu říkat, on to není dobrý člověk, je to třeba kariérista, tak mu nebudu věřit a budu v tom táboře, řekněme, opozitním. A pak jde o to, že ve společnosti existuje něco, čemu se říká davová psychologie. A když si povšimnete, tak každou skupinu lidí i v historii lidstva vždycky vedla nějaká silná osobnost nebo několik málo silných osobností, typicky francouzská revoluce, kteří se pak rozdají sami mezi sebou a pošlou sami sebe pod gilotinu. Ale v zásadě to, co jsem se učil já ještě za komunismu, že o historii lidstva nerozhoduje jedinec, ale vždycky nějaká skupina, tak já jsem přesvědčen o opaku, jedinec je strašně důležitý. Kdyby se nenarodil Hitler, byla by druhá světová válka, možná, že by ani nebyla. A i dneska, jak ten tábor opoziční, tak ten koaliční, vedou silné osobnosti. A teď je otázka, kolik dokáží strhnout těch lidí k sobě, protože spousta lidí je submisivních a oni se na ty dominantní jedince nalepí. A začnou až otrocky papouškovat jejich názory, připodobňovat se jejich chování, dokonce mají třeba podobnou motoriku po nějaké chvíli, aniž uvažují. A já jsem přesvědčen o tom, že skutečně pár lidí tvoří politiku, pár lidí tvoří i ten společenský úzus, který platí. A pro mě je důležité, aby u nás zůstala demokracie, aby byly každých pár let volby a mohli jsme říct těm, kteří vládnou, dělali jste to dobře, ano, jste to dělali špatně, jste to dělali špatně, jdete od válu, jdou tam ti další. Já třeba chápu, že teď je potřeba šetřit a že to bolí. Každý tvrdí, musíme šetřit, ale nedej Bůh, aby začali šetřit na mě zrovna. Šetřte na těch jiných. A včera jsem si hledal na zprávě, večer tam jeden politik, nebudu říkat, říkal, no nemůžeme šetřit tady, musíme ušetřit někde jinde, ale kde to je někde jinde? Když ta vláda stáhne někde jinde, zase tam bude někdo řvát. A tohle to je hrozně těžká situace, zase odpovídá historii. Všechny pravicové vlády, a tuto vládu chápu jako pravicovou, spíše šetřili, snažili se zachránit státní rozpočet, srovnat finance, když tu ty vlády levicové rozhazujou a až není z čeho rozhazovat, zase pravicová vláda vrací to zpátky. To je takové kivadlo, které prostě ve společnosti patří. Ale já jsem možná zbabělý, ale já si to odvím o to, že jako ředitel školy se nechci účastnit aktivně politiky. Tím, že mě třeba tady v okolí spousta lidí zná, protože jsem děkan, jsem ředitel školy, tady si před volbami někdo přijde a řekne, abych tam aspoň co na konci té kandidátky nějak zacláněl, protože si spočítá, že rodiče našich studentů a tak dále, tam přihodí nějaké hlasy. A já se zásadně držím od politiky dál a snažím se ji pozorovat. A víš, že bych do ní aktivně stoupil pouze v případě, kdy měl pocit, že ta demokracie nebo to svobodné prostředí, které kolem sebe máme, padne. A jinak je to hrozně těžké. Vystřa teďka prezidentské volby, jak jsme dokázali republiku rozdělit na dvě části, stejně jako v Americe, jak se to změnil před chvíličkou. Zatím se mi zdá, že Petr Pavel jako prezident mě docela imponuje. Byl jsem na váškách 50 na 50, jak se říká. Pracuje velmi aktivně, vidím, že to je dříč a přijde mi, že to takový lidový člověk, který se snaží používat selský rozum. A že je pevný a stojí sám za sebou, ale uvidíme, co přinesou další měsíce. Je v té funkci chviličku, zatím mě teda nesklamal, musím říct, čekal jsem, co bude nebo nebude, byl jsem v tom velmi neutrální, ale zatím se mi zdá, že reprezentuje naši republiku dobře a že to, co říká, tak s tím v zásadě souhlasím, nebo s tím rezonuju. Ale uvidíme, jak to bude dál. Ještě napadá otázka, třeba s tím, měli jsme taky v debatě, třeba ten jeho krok s právníky k podepsání toho aktualizovaného zákona nebo toho zákona o valorizaci důchodu, o kterém se pořád teďka mluvilo, a zároveň s tím, že to dává ústavnímu soudu. Jo, za to teda říkám dobře, přesně, už jsem pak nesledoval další vývoj.
A nepovažujete třeba tohleto za ten postoj bez jasného názoru, který třeba jste říkal, že nemáte zas tak moc rád, že raději, když ten politik má jasný prostě záměr a vy víte, co čekat? Já jsem to pochopil víceméně pozitivně. Samozřejmě mnozí hovoří o alibismu, protože to jakoby přehrál někam dál. Ale on vlastně prohlásil, že chápe potřebu úspor, že státní rozpočet je v podstatě vyčerpán, je přečerpán, je v deficitu a že je potřeba šetřit. Čili on ekonomicky rozumí tomu, že s tím je potřeba něco udělat, až něco jiného valorizovat, když ta inflace je do 3-5%, jak byl postavený zákon, nebo když nečekaně vyskočí na 18%, kdy vlastně se hroutí ty představy, které při tom zákoně při tvorbě byly. A současně ale říká, že má vážné pochybnosti o tom právním pozadí, čemuž rozumím, že i tady ve škole často řešíte věc a nejste si jistí, jestli je to tak nebo onak a potřebujete právníka. Takže on vlastně řekl, že ano, je to potřeba to takhle udělat, ale ten způsob, jakým se to dělá, je podle něho, říkal 50-50 je špatný. A on není ústavní právník, či podle něho to přehrál na instituci, která by měla velmi rychle rozhodnout, jestli to je podle práva nebo není. Ale on tím podpisem v podstatě způsobil to, že to poslal dál. On kdyby to totiž nepodepsal, tak to padne definitivně a není možné to řešit. Teďka ten podle mě ústavní soud vydá precedens, a to bude hrozně těžké pro ty ústavní právníky, abychom do budoucna věděli, jestli takto ano, anebo takto ne. Protože myslím si, že vlastně zase to zpětné posunování situace o pár měsíců zpátky v pořádku není. Tak by to být nemělo. Zase politici měli reagovat dřív. Ale já to jako alibismus úplně nechápu. Mně to přijde jako takové nejlogičtější řešení. Ze všech těch špatných, to nejméně špatné, že dobré tam žádné není. Ale jako alibismus jsem to nebral, se přiznám. Děkuji moc za vaši otevřenost, Karle. Já jdu na další otázku pro vás, číslo 4. My jsme se k tomu svým způsobem i dostali. Co si myslíte o naší politické situaci a vládě? Obecně, politické úrovni nyní v České republice. My se tam dostáváme i k této otázce skrze to, že jste řekl, že máte rád, když ten politik má nějaký jasný názor. Navážu trochu na to, aby jsme to aktualizovali v tom, jak nám to krásně teče, ten rozhovor. Myslíte si, že ty novodobí politici nebo ty, co tam teďka máme, že jsou to větší oportunisti, víc hrajou takovou tu konzumní hru, anebo že i v té minulosti, když jsme tam měli, ještě vzpomínáme třeba na pana Miloše Zemana, na Václava Klause, i můžeme vzpomínat na pana Havla, že tam byl ten opravdu ta jasnost toho názoru, i když se to lidem nelíbilo, tak si za ním stáli. Jak to vůbec hodnotíte v čase? Já si myslím, že politika se u mnohých politiků přeměnila v politikaření a to je právě u těch, kteří už v tom parlamentu sedí 10, 15, 20 let, kteří ztratili kontakt s tím normálním, běžným, obyčejným životem. Protože já myslím, že nesporné, když se vzpomněl Havla, Klause, Zemana, že to byly výrazné osobnosti. Ať v tom pozitivním, či v tom negativním duchu, ale řekli jsme si, je prostě takový ten člověk. A já potřebuji, ten člověk měl opravdu tvář, abych mu důvěřoval. Protože já si každou politika vyslechnu a pustím souhlasím anebo nesouhlasím. Tím, že v politice nejsem, tak mám tu úžasnou svobodu, že nemusím odpovídat se nikomu nade mnou, že jsem něco řekl, udělal, neudělal. A můžu to hodnotit jakoby svým lidským, občanským pohledem. A proto čekám i na to, jak to dopadne s Pavlem. Zatím jako osobnost připadá. Byl jsem k němu neutrální, za těch pár týdnů, co pracuje, se mi stává sympatičtějším. Ale může to být jinak, může to spadnout někam jinam. A přijde mi, že on má svůj názor, že on se na svět dívá právě tím, trošku tím havlovským pohledem, takovým spíše tím občanským, než tím politickým. Než to Klaus a Zema byli typičtí političtí prezidenti. Měli za sebou Klause jsem jako pravicového politika, Zemana jako levicového, Havla spíš jako občanského. Proto se mě blíží teďka k tomu Petru Pavlovi, který spíš taky jako vystupuje občansky a v zásadě nemyslím, že jde úplně, jak se teď někoho naštvu, jak o něm hovoří, že on jde na ruku vládě. Já mám pocit, že nejde, že on se snaží vytvořit si svoji vlastní pozici, jako takový ten třetí sloup, ten třetí opěrný sloup té naší politiky. Ale na druhé straně to vám teď říkám, to je můj osobní názor, já se v politice extrémně neorientuju, nevýznam, já ji pouze sleduju, takže můj názor v tom určitě není odborný, jako se mluví o filozofii nebo o historii, tam si jsem trošku pevnější v kramflecích, ale v politice ne, čili politiku fakt hodnotím jenom čistě svým občanským pohledem a snažím se ji chápat. A to co ve mně je takový jakoby hlavní moment, je, že já se snažím respektovat a mít respekt ke každému politikovi, a i když mi vadí, tak snažím se hledat
něco racionálně v tom jeho pohledu. Ale jakmile začnu cítit, že mi ten politik lže, že se mnou manipuluje, že už, ať je to SPD, ať je to bývalá sociální demokracie, no ta současná ta není ve vládě, ať je to ODS, ať jsou to Piráti, ať je to STAN, ať jsou to Lidovci, je mi to jedno, snažím se jenom, jak jsem říkal, že hledám to dobrého člověka, tak i v té straně se snažím najít, jestli je tam něco dobrého pro nás, pro všechny. A jestli je to upřímné a není to jenom to politikaření. Protože to politikaření je něco, co mě úplně hrozně vadí, když naskakuju televizi, když tam mluví nějaký představitel nějaké strany a já vím, že on manipuluje a lže a nemluví ani to, co si myslí, ale říká jenom to, co mu řekl někdo jiný, co má říkat. A to mi vadí tohleto. A proto jsem říkal, že mám rád tento typ rozhovoru, kdy spolu diskutujeme, můžeme souhlasit, nesouhlasit, ale jsme spolu mentálně propojeni a můžeme si klidně i věci třeba vyvracet, anebo si je potvrzovat. To je moc fajn. Ale to politikaření asi je přirozenou součástí každé politiky. Když se podíváme na římský senát, tak už za Římanů tomu bylo úplně stejně. Starověké Řecko, to bylo obdobné. A myslím si, že ta politika je něco natolik specifického, že potřebuje určité charaktery osob, charaktery těch lidí, kteří se té politice věnují. A já vždycky hledám, jestli to v těch lidech cítím nebo necítím. Přestože já jsem spíše pravicově zaměřený člověk, který si myslí, že člověk má mít především svobodu pro svůj život, pro své podnikání, má mít co nejméně omezujících prvků, ale musí dodržovat nějaký řada pravidla. Že ta svoboda to není chaos, a to se opakuje stokrát, tak to nechci říkat. A proto je v pořádku, když demonstrují lidé proti vládě, pokud ten názor mají. Ale důležité, aby ty demokratické principy fungovaly a mohli se svobodně vyjádřit. Ale musí také počítat s tím, že tu vládu nemohou svrhnout tím, že tam začal házet vidle na ně. Ale musí si počkat na další volby a při těch dalších volbách volit někoho dalšího a respektovat, pokud zase bude většina a zvolí si tuto současnou vládu i na další období, tak se nedá nic dělat. Že v tom je právě ten princip demokracie, který je sice pomalý, je upachtěný, protože osvícený panovník, to je něco jiného, ten rozhodne dnes a zítra už se to děje, takže tady se prostě musí čekat. A to je třeba i rozdíl mezi, tam mě napadá analogie, mezi státní školou a soukromou školou. Když jsem ředitelem státní školy a chtěl jsem cokoliv řekne, převratného nebo takové zásadnější udělat, než jsem si získal povolení, potvrzení, souhlas všech těch orgánů, organizací nad sebou, tak uběhlo půl roku nebo rok. Dneska se teď rozhodnu, že něco udělám a vyběhnu ze držela 5 vteřin, už se to začne dít. A můžu to udělat špatně, pak si to vypiju sám, nebo to udělám dobře, ale budu mnohem rychlejší než ti ostatní. Čili to je výhoda toho v uvozovkách panovníka, toho těch systémů, které jsou založeny na tom, na té osobní moci. Možná klikali prezidentské a podobně, tak proto i ten Miloš Zeman to možná směřoval ve své době. Takže ono je hrozně těžké o politice mluvit, protože politika je taková obrovská směsice názorů, postojů, kdy je těžké se v tom vyznat a já si tak trošku maluju, až půjdu do důchodu a už do něho nemám daleko, tak si představuju, že odložím mobil na 5-6 dnů, pouze zapnu jeden den v týdnu, nebudu sledovat tyhle ty politické putky, že člověk s nima žije, prostě bojuju, přemýšlím, tomu fandím, tomu nefandím, ale budu žít v nějaké chaloupce, u lesa, ráno vstanu, podívám se na sluníčko, půjdu se projít. Že my vlastně si ten život zaplevelujeme věcma a díky médiím, kdy víme všechno dneska okamžitě a sociálním sítím, my žijeme daleko takový rozsáhlejší život, než jsme žili dřív. My se nedokážeme radovat z drobností, protože pořád nás bombarduje, že je válka nejenom na Ukrajině, ale válčí se ve střední Africe. Tam se něco stalo, tam spadlo letadlo, tam se přihodilo někomu nějaké neštěstí. My jsme to dřív pouze nevěděli, ty věci se děly vždycky v lidské společnosti. A ten detox od toho informačního bombardování, ten si představuji, jak vy jste třeba, teď se svou bavíme, vy jste Thajsku, jste na druhé straně země koule a všechno funguje. My jsme se posunuli strašně dál oproti minulosti jako lidstvo. Ale přesto takové ty základní konfliktní situace zůstávají pořád. A ty jsou dány tou naší neukojeností, tou touhou pořád něco přetvářet, že něco může být lepší. A že se často nedokážeme ani takto cítíme, se nedokážeme jakoby ani sklidnit, ano vnímat to, že žijeme, že dýcháme, že svítí sluníčko venku, že se můžeme jít projít, že máme co jít, že se máme do čeho oblíct. Jak jsem říkal před chvilinkou, ale čím jsme bohatší, čím se nám daří lépe, tím víc jsme naštvaní, vsteklí, otrávení, protestujeme proti všemu, že můžeme jít domů, můžeme si sednout, dívat se na televizi, pustit si nějaké dokumentární pořady, cestovat po světě prostřednictvím pořadu. Ale my to neumíme a my pořád s něčím bojujeme a něco bouráme a chceme něco stavět jinýho. Já nevím, jestli je to v pořádku nebo není.
A to už je tím mým věkem a tím smířením s tím, že vidím, že tohle jsou věci, které nikdy nevedou k něčemu zásadnímu, spíše nám ubírají života. Děkuji moc za vaše odpovědi, Karle. Pátá otázka. Z čeho máte největší obavy, co se týče příštích 1 až 5 let? To je zajímavá otázka. Víte co, já ani žádné zásadní obavy nemám. Já se snažím ze svého života vytěsňovat negace, vytěsňovat věci, které jsou negativní. Takže já ten život beru takový, jaký je, a já opravdu žádnou obavu opravdu nemám. Samozřejmě mám ty racionálně, to nejsou spíš obavy, to jsou spíše úvahy. Co kdyby ta válka přeskočila až třeba do střední Evropy z Ukrajiny? Co kdyby se ten konflikt rozšířil na jaderný konflikt? Co kdyby skutečně ta klimatizační nešťastná situace dopadla tak, že klima na země kouli začne být už nevratné a povede k tomu, že dojde zase k obrovské nějaké přírodní změně, že možná si zničíme tu naši země kvůli tu naší zemi, na které žijeme, že dojde k něčemu, nějakému blackoutu, protože já jsem psal v jednom článku a to nebyla hrůza nebo strach, možná taky mírná obava. My dnes bez jakýchkoliv zábran digitální technologie v podstatě pouštíme do úplně i těch nejzákladnějších společenských, technických, výrobních procesů. A kdyby došlo k blackoutu, tak si vždycky říkám, jak by fungovaly letiště, nemocnice, policie, armáda. My těm v uvozovkách strojům dneska svěřujeme takové pravomoce, že si myslím, že by nebylo od věci, že by nás nějaký velký blackout, ať už by vznikl čímkoliv, klidně uvrhl zpátky do situace před těmi 5000 lety. A myslím, že mnozí z té nejmladší generace, kteří už vyrůstají na digitálních technologiích, v podstatě neznají spoustu drobných věcí, které patří k tomu běžnému, přirozenému, obyčejnému životu. Kdy jsme běhali v roztrhaných teplácích, tady po horách kolem spruty a hráli jsme si jinak. Dneska to dítě sedne k počítači, k tabletu a žije úplně jiné životy, než jsme žili v mládí my. Že oni jsou od té přírody hodně odtržení, jsou mnohem dál, než jsme byli my. A myslím si, že mnozí si nedokáží už život bez digitálních technologií. A to nemyslím jenom mobily nebo chytré mobily, ale myslím všechny technologie od dopravních a takový a tak dál, že si ho nedokáží představit. Kdežto já myslím, že moje generace ještě pořád ano. My jsme vyrostli na analogových technologiích a ty jsou nám možná něco malinko blížší. Mám tady navazující otázku. Vědec Konrad Lorenz řekl, že se před lety, že se neobává jaderné války nebo atomových zbraní, že si nemyslí, že se lidstvo vyhubí atomovými zbraněmi, ale že se vyhubí hamižností. To je velmi chytrá myšlenka a já si myslím, že tu bych určitě podtrhl a za ní bych ho pochválil, by se s ním mohl potkat. Žil před pár desítkami let ekonom a filozof, jmenoval se Malthus, možná se to jméno slyšel, který naopak tvrdil, že války, přírodní katastrofy, nemoci jsou v podstatě velmi pozitivní pro vývoj lidstva, protože ty slabé vždycky jakoby vyřadí a nechává jenom ty nejsilnější a tím se společnost vlastně sune pořád dopředu. A já si s nějakou, jako ten, kterého se teďka citoval, myslím, že lidstvo je v podstatě, pokud nedojde něčemu zásadnímu, nevyhubitelné. V tom smyslu, že my jsme velice adaptabilní na spoustu věcí, my se dokážeme přizpůsobit a díky té naší mentální výbavě, kterou máme, tak jsme schopni skutečně reagovat na spoustu věcí. Jak jsem použil slovíčko socializace před chvilinkou, my jsme schopni se přizpůsobovat, ale nejenom lidem kolem sebe, ale zvířatům, přírodě, čemukoliv. V tom, i když tak nevypadáme, jsme velmi přizpůsobili. Na druhé straně ta hamižnost, to je krásné slovíčko, je v každém z nás. I když ji třeba potlačíme, a i když někdo se snaží nebýt hamižný, jsou chvíle našich životů, tedy hamižní prostě jsme. Je to do jisté míry přirozenost, kterou se naučíme potlačovat. A já jsem před pár lety měl nějaký seminář, byli jsme tam společně, měli takové povídání s panem profesorem Bartou a tam jsme se vlastně začali zamýšlet nad tím, jak to bylo vlastně s těmi velkými společenskými zraty v minulosti. Už je to znáte a posluchači to asi znají.
kdy vlastně připodobňoval současnou úroveň naší společnosti ke společnosti třeba římské nebo egyptské, které vlastně v té konečné fázi vykazovaly úplně stejné charakteristiky a rysy, jako máme dneska my. Do jisté míry blahobytnost. Teď Římané vlastně a římští občané už vlastně téměř nebyli vůbec v armádě, to všechno byli lidé, kteří byli zvenčí. Římané žili velmi blahobytně, stejně jako žijeme dneska my, když se určitě skřípá zuby, říká, jaký blahobyt, jak se máme hrozně, nízké platy, nízké mzdy, nízké důchody, všechno je drahé, ale netrpíme hladem. A ty znaky té pokročilé společnosti jsou právě v tom, že právě ty otázky hamižnosti, majetku vstupují do popředí zájmu. Chceme mít stále lepší auto, chceme dobrou dovolenou, chceme mít pěkný byt, chceme mít šťastnou rodinu, chceme mít nějaké postavení v průmyslu, ve školství, v politice, prostě kdekoliv se snažíme realizovat. A přestáváme si vážit těch drobných obyčejných věcí, těch drobných malých radostí a ztrácíme to, co se taky pěkně říkal, ztrácíme pokoru. Máme pořád pocit, že ještě můžeme výš a můžeme dál. A já vím, že to opakuju už tuhle tu myšlenku, ale ona souvisí právě s tou hamižností. Ještě nemám tohle, tak chci ještě tohleto, a ještě chci tohleto, a ještě chci tohleto, a tam si ještě urvu nějaký kousek a přetlačím někoho jiného vedle sebe. A to si myslím, že je vlastně znakem i té naší současné společnosti, kdy není nic tak zásadního, abychom museli jeden druhu nenávidět, abychom se museli doslova ničit. A ono to asi nejde, ale mě v té politice hrozně vadí jedna věc. Já nechápu, že ani politici v parlamentu se nedokáží domluvit na věci, která je naprosto jasná a zřetelná. Je logická, je správná, víme to úplně všichni, ale protože opozice je koalice, tak se prostě budeme o tu věc hádat a půjdeme proti jenom z principu, protože mám být proti všemu. A v tom ta politika někdy ztrácí pro mě kontury a je to pár let, mě jeden senátor vzal zpátky, mě vzal do senátu, provedl mě, ukázal, jak to tam vypadá. A vzal mě taky sebou na oběd, a jsme tam jedli, já se dívám, že lidé, kteří se v té televizi hádají, kteří vypadá, že se zabijou, když se potkají, tak tam žertovali, smáli, jsem říkal, no to je normální, jak se zapnou kamery, jeden proti sobě, a jak se ty kamery, tak my se respektujeme, my se spolu bavíme normálně, my jsme třeba i přátelé, ale prostě každý se bijeme za nějakou jinou vlajku a mně přijde, když začnou být o tu jinou vlajku, začnou ztrácet logický přístup k věcem. I věc je zcela jasná a jednoznačná, tak je bombardován jenom proto, že jsem prostě momentálně v nějakém jiném táboře, než tom, který s touto myšlenkou přišel, ale to asi jinak nejde. Já jsem si říkal, že by to jít mohlo, že to, nějaká silná osobnost by tam ty lidi spojila. A jak jsem říkal, že se podíváte na ty senáty a parlamenty Římské říše, když se podíváte na to, jak se vládlo ve starověkém Řecku, to bylo úplně stejné. Takže asi s tím nic dělat nejde, že toto je ta stejná stránka demokracie, kdy mají pořád pocit, že se lidi jenom hádají, že jsou nervózní. Pak všechno poruču, tak vypněte televizi, nedívejte se na to, ale ono to člověku stejně nedá, aby se nepodíval, jak zrovna se domluvá tenhle zákon nebo onen zákon. Děkuji moc za vaši odpověď, Karle, a mám tady další otázku, a to už je taková trošku odlehčující. Který film je váš oblíbený a proč? Když ono to nemusí být odlehčující otázka, třeba to je nějaký... Ne, je to velmi odlehčující, já děkuji už na to, že jsme se dostali pryč od politiky, protože já v politice nejsem odborník, já jsem v tom like. A určitě to, co říkám, tak není 100% podložené nějakým vědeckým základem nebo nějakou odborností. To je prostě názor obyčejného člověka, který tu politiku sleduje zvenčí. A co se týká filmu, tak vzpomínám si na epizodu, v Uherském Hradišti jsem pozvaný, je to tak 2-3 roky zpátky, na filmový festival. A byl se pozván mezi režiséry, kteří tam byli a teď oni stejnou otázku, tak se začali bavit o tom, který ten film je tak jako, který je nejvíce jim líbí. A nesmí říkat ten svůj film, ani někoho jiného. A já jsem říkal, no já prostě miluju trilogii Slunce, seno, jáhody, Slunce, seno. Což je pro režiséry a pro kritiky červený hadr na býka. A oni do té doby diskutovali, jak tam všichni stichli, jak se mě dívali. A já jsem měl pocit, že si říkal, že jsem idiot, nebo jestli je chci provokovat, protože pro mnohé z nich je to pokleslý film, který je v podstatě, který je určen, řekněme, těm nižším sociálním vrstvám, které nechtějí přemýšlet, ale pro mě to je úžasný film. Já jsem ho viděl skutečně možná 50krát. Můj syn, který se mnou jezdí na dovolené, a mám syna, má 21 roku a má přes 30 roku jeden syn, tak oni znají, že každou dovolenou jsme si to pouštěli 2x, 3x, 4x a
jenom to, že to probíhá v létě a ty hlášky mají za sebou v podstatě hloubku, protože jsou naprosto plítké, ale za tou plítkostí vidíte ten náš život v té úplně ryzí podobě. A tam se jakoby nikdo na nic nehraje, hrajou tam neherci. A to je film, který mě vždycky nesmírně potěší a mě ku podivu přivedl i k hlubším myšlenkám. A taky druhá věc je, já jsem si všiml, že mě utkvěly především filmy, které jsou veselé, které jsou optimistické. Nemám rád filmy, které jsou negativní, které jsou příliš dramatické. Teď mi úplně vadí, že z televize stříká krev každý večer, prostě kriminálky, kriminální série. Mám pocit, že vražda je běžnou součástí života a že kriminalista je člověk, který se v tom podstatě jako kochá, protože něco vyšetřuje. A proto mám rád filmy tohoto typu, toho odlehčeného typu, který nám vlastně přináší pohodu a pocit pro mě léta, tepla, krásy, barevnosti. Takže třeba Marečku Podejte mi pero, Vesničko má středisková. Jak se jmenuje film? Na samotě u lesa, úžasný film. Čili ty filmy, které sobě spojují, nějakou tu lidskou spontánnost, obyčejnost, legraci, a to jsou filmy, které mě oslovují a nemusí mít žádný extrémně hluboký filozofický nebo jiný základ. Mám rád historické filmy samozřejmě a miluji filmy Svirákovy, protože Svirákova filozofie, Svirákův přístup k životu je mě nesmírně blízký. A takové ty jeho lehké šťouchance, který mi vlastně naznačuje, co je dobře a co není dobře, tak mám hrozně rád. A i ty jeho jinota je, kdy on sice říká něco, ale vy si můžete myslet dalších 10 věcí. A hlavně, že vás rozesměje, protože smích je koření života a toho není nikdy dost. A kolikrát přijeme z práce zdeptaní, unavení a ono pak ten náš život je hrozně těžký. A v tom já třeba miluju malé děti, my tady máme součástí té naší školy ještě mateřskou školu, základní školu, je tady vysoká škola vedle střední školy. A když ti malí prdci z té mateřské školy projdou tady těmi chodbami a jdou třeba do ateliéru, tak i ti 18-letí, 19-letí kluci, kteří jsou nějak sígři a jsou strašně silní v tohletu chvíli, tak strašně zihnou a zjemní a vnímají tu krásnou, jemnou dětskou duši. A my lidé jsme si všimli, a my dospělí lidé jsme si zvykli velmi často nadávat na práci, na politiku, na vládu, na peníze, já nevím, na Ameriku, na Rusko, na všechno možné. A vždycky říkám příklad, my jsme to s Jaroduškem mnohokrát už opakovali, že bych se chtěl, aby jsme jako společnost přešli v této psychologii na úroveň malých dětí. Protože malé děti dělají to, co dělají rádi a dělají to spontánně. A když to malé dítě přijde ze školky, tak vám dítě začne vykládat, kdo ho dneska v práci na nové školce naštval, kdo ho otravoval s tím nebo s oním, začne říkat, já jsem dneska udělala, já nevím, 100 báboviček, já jsem musela hrát na schovku, já jsem tak hotová z té práce a ti lidi tam, ta hrůza. A když přijde dospělý člověk domů, tak je často v rodina, to byl zase dneska den, ten mě naštval, tamhle byl nějaký problém. A vrátit se do toho dětství je hrozně fajn a někdy doporučuju v rámci psychologie svým studentům, když nejste ve škole, běžte se dopoledne projít třeba po městě nebo po vesnici. Vnímejte, že v tuto chvíli jsou všichni v práci, vy jste taky měli být v práci, ale máte volno, máte dovolenou a užívejte si té chvilky a zjistíte, že každá vteřina, každá minuta je mnohem delší než v té práci, kdy zase proběhnete, řídíte se z porady do porady, ze schůzky do schůzky, od jednoho stroje k jinému stroji. Takže ten návrat do dětství bych každému doporučoval. A když v tom filmu já tohleto cítím, takovou tu přirozenost, tu obyčejnost lidského života, takovou tu ryzost, tu zemitost, tak to je hrozně fajn. A o mě moji kolegové vědí, já než jdu ráno do práce, tak já mám stádo ovcí, jsem si postavil ovčín tady kousek na kopci od Vsetína a každé ráno jdu ještě než jdu do práce do toho ovčína. A v tom ovčíně cítím tu zemitost, musím dát těm ovcím seno, vodu, mám tam ještě nějaké slepice, tak jim dám zrno. A pak jdu teprve do práce a když v té práci mám ten pocit, že řeším nějaké zásadní, obrovské, velké věci, tak si vzpomínám na tu zemi, říkám si, ale v tom ovčíně je přece jenom trošičku líp, tam je taková pohoda. A stalo se mně to v roce 2016, já jsem pár let přednášel na pařížské Sorboně a když jsem tam měl asi po třetí, tak jsem ráno běžel do toho ovčína ještě a tu jsem na sobě oblek a
boty a pak jsem utíkal na nádraží na vlak, tak jsem v tom obleku poklidil ty ovce, dal jsem jim seno a jel jsem do té Paříže. Já to dělám tak, že vlastně jedu vlakem, v Praze jedu na Ruzyň, přiletím letadlem, tam mě čeká taxík, jedu hned na univerzitu, tam to probíhá. A já jsem až večer přišel na kolej, kde jsem spal, už po první přednášce, protože už odpoledne stíhám přednášce, že ráno vyrazím ze Vsetína. A ve 4 začala první přednáška. V 7 jsem přišel na kolej, nebo v 7:30, že jsem si vyzoval boty. Já jsem v těch botech měl ještě slámu z toho sena, když jsem ráno poklízel ty ovce. Tak jsem říkal dvě věci. První věc, tak takhle přesně vypadá, když přijde člověk, který má kterému čouhá sláma z bot, protože jsem ze Vsetína jde do Paříže. A to mě docela pobavilo. A druhá věc byla, jsem říkala, i na té Sorboně je úplně normální život, sedí tady úplně normální studenti, dokonce jsou tu staré lavice, jsou tady nevymalované stěny, to by mě třeba rodiče našich žáků na soukromé škole dali, kdyby viděli, jak vypadá ten nábytek. No jo, ale ten nábytek tam proto, že už je tam 150-200 let a to genius loci tam chtějí zachovat, ti, kteří tu fakultu, no, tu univerzitu dneska řídí. A taky si člověk uvědomil, jak ten svět je malinký, jak dneska přeletíte obrovskou vzdálenost za pár hodin. A znovu opakuju, fascinuje mě, teď se spolu bavíme na vzdálenost mnoha tisíc kilometrů, ale jako bychom seděli tady půl metru vedle sebe. To jsou úžasné věci. A když na těchto pozitivních věcech dokážeme stavět, tak to bude skvělé. Ale tomu potřebujeme i ty filmy, které nás taky pobaví, potěší, pohladí. Ale bohužel lidé hrozně rádi, a nevím proč, sledují věci, které jsou negativní. Možná proto si říká, já sedím doma v klídku, tam vražda, tam nějaké neštěstí. A chybí mi pozitivní zprávy. Děje se tolik pozitivních věcí, tolik krásných věcí kolem nás. Když se mu zprávy v televizi, tak 80% jsou ty věci negativní. Kdo se s tím pohádal, do koho podvedl, koho odsoudili, koho soudí, kde byla nějaká autonehoda, kde se demonstruje proti něčemu. A člověk má potom pocit, že ten život kolem nás je hrozný, šedivý, strašný, ale já si myslím, že to není pravda. A ty filmy, které, na které jste se ptal, tak volím především z té oblasti těch optimistických, hezkých, pěkných filmů. A nevadí mi, a to je zvláštní, sledovat filmy vícekrát. Já jsem některé filmy viděl skutečně 30krát i 50krát. A už se těším na ty okamžiky, že je znám, už si k ním něco evokuju vždycky. Tak já pana trošku mám v plánu také pozvat na základě impulzu komunity, tak já mu to řeknu, že jste ho takhle pochválil. Děkuju. Tak a mám na vás poslední otázku, Karle, která uzavírá ten cyklus 7 otázek pro, zase pojďme být hraví, nejchytřejšího člověka, můžeme říct, jo, zase v rámci té vrstvy nějakého vědomí. Ale je to i hezky si s tím hrát, protože třeba poslední otázka, Karle, je osobní. Kdybyste dostal možnost si popovídat s Bohem, která otázka by byla od vás ta první? Asi nemusím dlouho přemýšlet. Já bych se zeptal, jak to všechno funguje. A možná bych se zeptal, proč to funguje, ale jak to funguje, to by mě hrozně zajímalo, protože Bůh sám o sobě je z hlediska filozoficko-náboženského nesmírně zajímavá entita. My nevíme, co to je, nevíme, kdo to je, nevíme, jak to vypadá, ale věříme, že je něco, co nás přesahuje. A ta víra, že je tady něco, co je silnější než my, co nás přesahuje, co třeba umí překonávat prostor, umí překonávat čas, nás ohromně posiluje. A když je nám nejhůř, tak se uchylujeme tady k této představě, k té naší vizi, protože máme pocit, že je to ta nejsilnější opora, kterou můžeme mít. A já jsem chodil jako dítě do kostela i za komunistů, bylo zvláštní, ono se tady dnes, protože můj tatínek byl předseda zemědělského družstva, byli v parlamentu České národní radě, ale babička mě chtěla, abych chodil do kostela, tak jsem chodil a mě vždycky ohromně bavilo poslouchat ty filozofické myšlenky o Bohu. Naštval mě si takové to klekání, podávání s rukou, ty rituály, které tomu patří, to myslím, že jsou ponižující pro člověka. Ale Bůh, já asi na 30 stránkách popisuji svoji představu Boha v té knize, která jsme Kdo jsme, protože přemýšlím, že Bůh je vlastně pro nás dojisté mnohem silným nevědění. My nevíme, jak se s Bohem spojit, ale zajímá, když se spojíme sami se sebou, tak zjišťujeme, že toho Boha v sobě jakoby máme. A tady ve Vsetíně probíhá festival, vždycky takový křesťanský festival velký v srpnu, prostory školy necháváme těm účastníkům na přespání a já se tam chodím dívat a jsem součástí, nebo jsem v hledišti u těch diskuzí, kde ti mladí lidé diskutují o Bohu a tam vidím, jak jsou to dvě vrstvy lidí. Je jedna vrstva, která bezmezně věří
a nepřemýšlí u toho. Prostě věří a je to její absolutní víra. A pak jsou lidé, kteří přemýšlí, k těma mám blíž. A snažím se toho Boha alespoň trošičku rozkodovat, trošičku ho pochopit. Protože i Newton, když umíral, tak řekl větu, ta byla zachycena, kdy on říká, všechno kolem nás nemohlo vzniknout jenom tak, muselo vzniknout zásahem nějakého vyššího stvoření. A to samé skoro opakuje Einstein, když píše Solovinovi svůj dopis. Že i ti nejvyšší myslitelé, a to je taky zajímavé, se na sklonku svých životů přiklání k Bohu a přiklání k víře. Kdy oni pochopí, že všechno kolem nás funguje jakoby podle manuálu, jakoby podle něčeho, co má smysl. A já vždycky, když jsem vysvětlila, proč třeba nejsem ateista v plném smyslu slova a nevěřím tomu, že všechno kolem nás vzniklo jenom tak přirozeným vývojem, tak se logicky můžu říct, mám před sebou počítač, mohlo vzniknout počítač přirozeným vývojem, určitě ne, tam musela být nějaká inteligence, něco, co muselo podpořit tenhle ten vznik. A proto si myslím, že jakási inteligence prorůstá i celým vesmírem. A já tomu říkám globální inteligence, že celý vesmír není nic než globální inteligence. A že i ten Bůh je globální inteligence. A ty naše podružné inteligence, osobní, subjektivní, a ty naše totožnosti, jsou jakoby na krátký časový úsek vyloupnutím z té obecné inteligence, aby se i ta velká inteligence, ten Bůh, možná něčím poučil. Možná něco získal, možná něco nabral, možná se posunul kousíček dál, protože my jsme částí, ale jsme součástí i celkem toho všeho, čili my sami jsme částí Boha, můžeme být i Bohem samým, ale pořád se pohybujeme jakoby v jednom prostředí. A to je hrozně těžké říct to v pár minutách, ale i Bůh má své pozitiva, má své negativa, protože se lidi zaštiťují Bohem a vraždí se na křižácké výpravy, pro mě je to špatně. Ale když to Boha vnímají jako něco, co je v nich, co v nich vyvolává tu základní energii, co v nich vyvolá život, i tu inteligenci, tak je to úžasná věc. A když se podíváme, tak já věřím tomu, že inteligenci nemá jenom lidé a zvířata, případně rostliny, ale inteligenci má i kámen, má i jezero, má i les, má i strom, že se podívám, všechno funguje podle určitého manuálu, všechno spolu komunikuje a všechno dodržuje určitý řád. A proto třeba křesťané hledají zázrak, aby ho prohlásili svatým, protože zázrak je jakoby vyšinutí z toho řádu, něco, co se stane, co je mimo ten božský řád a co je potom hodné obdivu. A ať už zázraky jsou skutečné nebo nejsou skutečné, tak Bůh je pro mě systém a řád, který funguje a který má svá do jisté míry přesná pravidla, ale myslím, že nikomu z nás není dáno, abychom Boha poznali v tomto životě. A každý si za ní můžeme představit něco jiného, možná je to jenom ta globální inteligence, která celým tím vesmírem prorůstá a my jsme jeho chvilkovými projevy. A zase vrátíme se zpátky možná k hinduismu, k buddhismu, zase nás to vrátí karmicky zpátky do něčeho jiného. Protože kde má svůj život začátek, kde má svůj život konec? Teď jsem měl, zkoušel jsem studenty z komunikace, studenty oboru psychologie, budoucí magistry, a tam jsme se bavili o komunikaci v prenatálním věku. Když před pár desítkami let to bylo zprosté slovo, v prenatálním věku ještě plod nemůže komunikovat. Dneska víme 100%, že od určité fáze prenatálního vývoje toho člověka už to dítě vnímá zvuky, vnímá emoce matky, vnímá dokonce i barvy. To znamená, že my ho učíme komunikovat už i v tom prenatálním věku. A mnohé matky si neuvědomují, že to dítě vnímá celý ten svět jako Boha kolem sebe. A když se to děťátko narodí a matka kojí a přitom kouří a ještě telefonuje, no tak to dítě s tím nenaváže vztah. I s tím Bohem si udělá jakoby, nebo se vytvoří propast mezi sebou. A mnoho matek nevnímá tohle, že vlastně ta matka pro to dítě je tím Bohem, o kterém se bavíme. Čili Bůh má obrovské množství podob a když budeme úplně z toho prvotního principu, kdy Adam a Eva odešli na tento svět, to je všechno krásný symbolický příběh toho, že každý nás začíná úplně od nuly a jsme na tom světě, proto abychom se učili, abychom se poučili, abychom konali dobro. A když vykonáme zlo, abychom se poučili a příště už to zlo neopakovali. A pak ještě jedna poznámečka k tomu nejchytřejší člověk. Já vždycky všem lidem říkám, to, že vám naměří nějaké vyšší IQ, to není nic o chytrosti.
to je skutečně pouze nějaká predispozice, protože možná uvažujete v nějakých širších souvislostech, tam někdo vidí pár řešení, vy vidíte o něco víc těch řešení, ale spousta lidí velmi inteligentní, s vysokým inteligenčním kocientem, jsou hlupáci, jsou vyřazeni na okraj společnosti, mají sociální problémy. Takže aby člověk mohl být opravdu chytrý, tak musí nacpat ten svůj software, to svoje IQ informacemi. A pak to možná pro ně má smysl v životě. Ale pokud je nenacpe informacemi a možná i emocemi, když emoce se s rozumem, se do rozumu přímo dostat nedají, že to je něco, co doplňuje rozum, tak ta chytrost ta není vždycky v tom rovnovážném vztahu k tomu inteligenčnímu kocientu. A zase i ten inteligenční kocient je jenom číslo, je to jenom nějaký test, který napíšete. Ono tak může být nebo nemusí. Já si zase myslím ve svém věku, že mnohem podstatnější pro život, než rozumová inteligence, je inteligence emoční. A zase to zacítí, jak jsme spali o tom umírání, že v podstatě na to, co jste rozumově v tomto světě vytvořili, při umírání jakoby zapomínáte. Ale to, co jste udělali po stránce emoční, láska, radost, přátelství, barva, pomoc, tak to ve vás zůstává a to si možná sebou odnášíte, ať už do dalšího života, nebo možná už do toho věčného spánku, protože ono to je taky krásná věc, že tam studentům, věříte na osud anebo na náhodu? A teď jenom řekne, no já věřím na osud, ale i na náhodu. Říkám, no ale jediná náhoda zruší osud, buď je osud, nebo je náhoda. To jsou dvě opozitní věci, které jsou proti sobě a nemůžou se prolínat. A tak si někdy kladu otázku, jestli náš život je opravdu dán nějakým osudem, anebo je založen na náhodách. A proto ta moje filozofie o těch časových bodech, že my prostě máme osud v obecném rámci předurčen, ale v tom obecném rámci si ještě můžeme něco malinko díky naší vůli, díky našemu rozumu trošinku upravit, ale moc ne. A taky se mě ptají studenti, no a co je vlastně smyslem života? A často odpovídám, no on ten život třeba žádný smysl ani nemá. Je to prostě projev něčeho, projev Boha, ale nějaký hlubší smysl za ním hledat je možná zbytečná práce. Ale přesto se pořád ptáme po smyslu života. Proč má smysl tohle, proč má smysl mít děti? Někdo říká, já dneska nechci děti, protože do tohle světa je rodit nebudu. A to si myslím, že je špatně. Takže já si myslím, že život smysl určitě má, ale někde v pozadí v téhle si říkám, no ale třeba žádný smysl jenom nemá a je to nějaká procházka tímhletím prostředím, tímto prostorem, tímto časem. A my žijeme pouze v nulové souřadnici času, jak jsem říkal, nedokážeme žít ani v minulosti, ani v budoucnosti. A to je velká filozofická otázka, jestli se právě to božství neskrývá v tom, že my ten život žijeme opravdu v té nulové souřadnici času, v ničem jiném. Budoucnost už byla a už ji nedokážeme vrátit. Minulost už byla a nedokážeme vrátit. Budoucnost teprve bude a ještě není. A co je to přítomnost? My žijeme v přítomnosti, ale my nedokážeme zachytit přítomný okamžik. Když se ním zamyslíme, on už nám uteče, už je v minulosti a zase v budoucnosti. Či my se ženeme pořád za něčím, za to naší budoucností, máme to privilegium, že vnímáme minulost, dokážeme si ji pamatovat, ale ona stejně zmizí. A když člověk jde potom hřbitov, jak jsme se měli o těch hřbitovech, tak po pěti generacích zhruba jsem si všiml, že už vlastně mizí i ta historická souvislost s našimi předky. My ty, o kterých se ještě dozvídáme a které přesně známe, tak s nima ještě jakoby do jisté míry komunikujeme, i když jenom mentálně a v paměti, ale dále ne. Na rozdíl třeba šlechticích rodů, kteří vidí do 13. století a klidně se vžívají do svých předků před 200, 300, 400, 500 lety. Takže pro mě Bůh v tomto smyslu je něco, co dává všemu kolem nás řád, co tomu dává systém a co možná tohleto všechno s nějakým záměrem dalo dohromady. Ale jak se říká, my nevíme, kde vesmír končí, nevíme, co je v našem světě nejmenší. My tak prostě vlajeme v nějakém prostoru a v nějakém čase. A já dělám ještě se studenty jednu věc, když jsme na zahraniční stáže, tak já jezdím na jich, já mám rád moře, jezdíme vždycky na těch jižních zemí. Stáli už štamprlku, jak říkáme na Valašsku, vody. Já říkám, děcka, tohleto, ta voda, ta štamprlka, to je naše lidské vědění. To moře vody kolem nás je naše lidské nevědění. My o životě u nás nevíme skoro nic. A nezáleží na to, jaké máme tituly, jestli přednášíme na univerzitách nebo učíme mateřské školce. Ono ostatně zdůrazňuju, že velmi často si lidé myslí, že vysokoškolští profesoři a středoškolští učitelé jsou daleko víc než učitelé na základní škole nebo na první stupni základní školy nebo a úplně nejhůř na tom jsou
koliká ve vnímání společnosti učitelky a tety v mateřských školkách. Přitom ty tety a učitelky v mateřských školkách jsou nejdůležitější učitelé v našich životech. Ti nám vtisnou pohled na svět, lásku ke světu a možná i toho Boha, za kterým vlastně ty děti vnímají to, že se by měl být krásný, přátelský, milý. A vlastně ty učitelky, no paní učitelky v mateřských školkách vtiskují až 90% osobnosti každému člověku. A my další učitel až po ty vysokoškolské už na to moc neuděláme. My už tam s emocemi moc nepohneme, my možná vybudujeme tu jejich rozumovou stránku nebo podpoříme její vývoj, ale emocionálně už to moc nezměníme. Takže já bych si strašně přál, aby svět kolem nás byl přátelštější, aby jsme toho Boha vnímali každý po svém, ale vnímali, že je nějaký přesah, který nás přesahuje a že až někdy opojné se do toho přesahu ponořit, ať už formou meditace, nebo jenom, že si sednu prostě sám a upřu zrak na nějaký bod a zamyslím se, jak to v tom životě vlastně je, co v tom životě chci mít. A taky směli vizualizovat to, co bych ještě chtěl v životě dosáhnout. Protože díky té vizualizaci si představuji věci a pak se je snažím naplňovat. Ale budu dnesky vyvolat takovou zvláštní potřebu začít se bavit o filozofii a to je pak povídání na hodiny a hodiny a hodiny a to by určitě posluchače nudilo. Já jsem tady chtěl právě docenit, Karle, vaše retorické schopnosti, protože máme za sebou hodinu 40 a já jsem vás tady bedlivě poslouchal, takže skoro 2 hodiny mluvíme, vidíte, nebo vedeme tento dialog nebo odpovědi na otázky. A já vám chci moc poděkovat za vaši otevřenost i za vaše sdílení a také vám, diváci, kteří nás sledujete, sdílejte tento rozhovor dál, protože tady zazněla velmi zajímavá témata. Komentujte, odebírejte a koukněte zároveň po toto video. Dal jsem vám tam odkazy na Karla Kostku, který je hostem dnešního vysílání, renesančního člověka z mého úhlu pohledu, malíře, spisovatele, pedagoga, zakladatele školy Kostka. Mrkněte na více pod tímto videem. No a napište nám tak, jak se vám to líbilo. Že jo? Karle, chcete vy ještě něco doplnit závěru? Něco vás ještě napadá, co jste neřekl a ještě vám teďka vyvstalo? Něco popřádí? Tomáši, já vás si pochválit za způsob moderování. Já sice vás nemám co chválit, ale on je to vždycky tak, že je to dialog. A mě kdyby to sama nebavilo, tak pohodně bychom se neměli moc o čem bavit. Já jsem velký introvert a když mi nesednou lidi kolem mě, tak já mlčím, pokud to není nějaká přednáška něco podobného. A ten způsob takového velmi přátelského, empatického rozhovoru mě nesmírně potěšil a byl bych rád, kdyby tímto způsobem dokázali komunikovat moji studenti vysokoškolští z oboru psychologie, případně pedagogika, protože myslím, že komunikace, když zafunguje, tak je základ, aby lidi chtěli přemýšlet, aby chtěli tvořit. Takže já moc děkuju vám a pozdravuju vaše posluchače, protože snad jsme je úplně nenudili a pokud se nudí, tak si nás vypnou, to je zase výhoda digitálních technologií, ale pokud aspoň něco trošičku zaujme, tak budu moc rád. A když se zamyslí na některými těmi otázkami, o kterých jsme hovořili, tak to bude jenom líp a já budu šťastný. Mějte se krásně, rád jsem vás poznal, zdravím do Thajska, tak daleko jsem snad ještě žádný rozhod neposkytoval, takže mějte se hezky a nashledanou. Děkuju, těším se případně na další rozhovory s vámi, Karle. Všechno dobré do vaší práce, do vašeho poslání, do vašeho času a vnímání a všeho, co cítíte, že není klíčové a opatrujte se. Takže děkuju moc taky a vám všem diváci krásný den, krásný večer, záleží, kdy sledujete a těším se na vás v dalších rozhovorech. Opatrujte se též. Nápodobně, nashledanou.